Tohle je v pořadí druhý Clubhouse s Radovanem Vávrou a Jaroslavem Šurou. Probrali jsme devadesátky, akciové typy, zabrouzdali jsme tak trochu do politiky a bavili jsme se třeba i o tom, zda je nemovitost dobrá investice. Já osobně jsem se dozvěděl zajímavé věci a skvěle jsem se bavil. Mimochodem, moje jméno je Vojta Žižka a doufám, že tenhle ten záznam si užiješ. Začali jsme tak, že jsem se Radovana zeptal, jak se má. Mám se jako na zámku, je nádherný počasí, akorát trošku zima, tak doufám, že vy v pohodě. No, já musím říct, že je docela velká změna, protože jsem byl 3 týdny v Rakousku a tam bylo úplně nádherně a teďka zase chodím v zimní bundě. No. Takže. Já jsem měl být tenhle týden v Chorvatsku, ale kamarádi mi posílali fotky lodí zapadlých sněhem, tak jsem rád, že jsem nejel. jasná věc, tak to asi nic moc. Já vím, že o tomhle tom tweetoval právě Filip, myslím Malčan, nebo jak se jmenuje, no, z Angry Sailors, že tam má vlastně chalupu a jezdí tam, se mi hrozně líbí. No bacha, ale on to má na ostrově, který se jmenuje Vir. Aha. Tak nevím, kdo tady za ten covid může teda. No to je hezký, ty. No, každopádně ještě počkáme, než se připojí Jarda. Já ještě pro posluchače bych rád připomenul, že s váma teďka vyšel úplně skvělý podcast jako v Broadcastu. Ten rozhovor já už jsem sjel ještě, sjel jsem ho jednou a myslím si, že si ho dám za nějakou dobu ještě jednou. A oj, co nepřehánět. Ne, vážně, protože mně to přijde jako, že člověk se něco může přečíst, ale vy máte ty zkušenosti jako prostě zažil jste, že jo, tu dobu a třeba ty devadesátky, což mi přijde jako úplně děsně cool. A mě to neskutečně bavilo a rozšířilo mi to i obzory a nad nějakýma věcma třeba přemýšlím trošku jinak. Takže to určitě bych rád doporučil, pusťte si Broadcast s Radovanem, bylo to skvělý. Já už tady vítám Jardu. Ahoj Jardo. Ahoj všichni. Jaroslave, zdravím. Jo, ahoj Radované. Tak jo, super. Já jsem se ještě ptal Radovana tak na úvod, jak se má, tak se ještě zeptám tebe, Jardo, jak se máš. Mám se dobře, teď jsem zrovna scháněl nějaký léky pro prcka, protože je nějaký nastydlej, tak jsme obíhali lékárny, tak bohužel jsem se na ty devadesátky pořádně nestih připravit, abych Radovanovi mohl lépe oponovat, ale já myslím, že to zvládneme. Tak jo, úplně super. Já jsem vás minule představoval, protože říkal jsem, že mi přijdete jako velice zajímavý lidi s dlouholetýma zkušenostma. Já bych byl ještě hrozně rád, protože mě pak jako psali i lidi, že jsem během jako té růmky o vás neříkal, nebo jako jsem nezdůrazňoval, jaký máte za sebou zkušenosti a tak. Vím, že to je docela těžký úkol, ale mohli byste něco jako v krátkosti o sobě říct, jakoby co třeba máte za sebou, jako co se týče kapitálových trhů nebo obecně, jenom pár vět. Já jsem začal na českém kapitálovém trhu ten den, kdy se český kapitálový trh narodil v podstatě, takže je to něco, co je mým životem od začátku 90. let. Byl jsem u kuponové privatizace, byl jsem u prvních kroků, kdy se zřizovaly první podílové fondy, byl jsem u prvních ETF na pražské burze a bohužel teda už toho pamatuju fakt hodně. Tak polovinu toho, co říkal Radovan, tak to vlastně, kdyby to řekl za mě, je fakt, že já jsem tady služebně jedním z nejstarším, protože jsem od toho třeba 90. nebo od kdy funguje burza, tak jsem od těch prvotních počátků, pamatuju ještě burzu, když běžela jenom pondělí, středa, pátek a když jsem koukal na teletext v televizi, že jo, kde byly všechny ty pohyby, že jo, i s těma převisema a bylo to jako moc zajímavý. Jen tak jako pro zajímavost, zpočátku jsem se podíval třeba jako v pondělí, že jo, tak už jsem se natěšený sednul k televizi, k teletextu, že jo, když to skončilo, tak jsem to přepočítal, zjistil jsem, že jsem viděl nějakých plácnu 50 tisíc a byl jsem tak jako natěšený a už jsem se těšil na středu, že jo. Ve středu to vyběhlo znova, že jo, tak jsem to zase spočítal 50 tisíc, tak jsem si říkal, no to je paráda, burza, to mě bude bavit, že jo.
V pátek jsem přišel o 70, že a už jsem si říkal, tak to ne, to nebude tak zajímavý. No tak to jenom jako na začátek, jenom pro zajímavost, ještě pamatuju arbitrážové obchody, možná už jsem to někde říkal, kdy ten samý titul stál fairem systému úplně jinou cenou než na burze. Jo? Že třeba měl jsem příklad akcie Tuzexu, který stály fairem systému nějakých 100-150 korun a ten samý Tuzex byl na burze za nějakých 400, jo? Tak ty první týdny jsem dělal i arbitrážový obchody. Tak to je jenom pro zajímavost, jak to tenkrát vypadalo. Ale taky, Jaroslave, oba pamatujeme dobu, kdy do televize chodil Zdeněk Bakala a říkal tam posluchačům, jak burza ten den zavřela a co si o tom mají myslet. Jo, já jsem Bakalu velice rád poslouchal, ostatně jako každýho jiného, kdokoliv, a to platí do teďka, kdokoliv je ochoten se bavit o akcích, tak prostě až nábožně poslouchám. To jsou hezký vzpomínky a já dokonce i vzpomínám, nejsem teda takový pamětník jako vy, že bylo i dokonce nějaká televize česká, která informovala jenom o burze, že to běželo, to byla nějaká ta ZTV nebo něco takového. Z1 to byla. Jo. No. A to mě docela chybí v Čechách, no, nějaký zpravodajství jako z burzy, jako zajímavý. Dokonce mám pocit, že když byla Z1, takže i ČTčko mělo něco zajímavého a že ta 24 byla daleko zajímavější. Jo. Pak jak ten konkurent jakoby odpad, tak už to není takový, jako to bývávalo dřív, ale možná si to špatně pamatuju. A určitě takovejhle portál nebo něco takového tady jednoznačně chybí. Ekonomika, burza. Teď to právě zakládáme, přátelé, jo, protože to je obrovský dluh všech veřejnoprávních médií, že sice jako vám řeknou, jak hrál Šachtar Doněck s traktorem Čeljabinsk a kolik dodal gólů ve druhé třetině, nebo na co to hrajou. Ale nedovíte se tam prostě nic o biznise, o investování a tak dále. Takže souhlasím s Jaroslavem, ta Z1 to byl, ono, oni tam projeli strašných prachů, podle mě tam třeba zahučelo 300 milionů a ta věc se nikdy nepodařila otočit do profitu. Ale určitě to udělalo dvě věci. Za prvý to ukázalo, že takhle drahý média prostě nemají smysl, že důležité je obsah a ten se dá šířit po YouTube, po Spotify, po čemkoliv. A za druhý to fakt pomohlo tu Českou dostat trošku pod tlak. Ono je vždycky hrozně důležitý vnímat, že ty zprávy v kontextu. A já bych právě navázal jako na první věc, kterou bych se vás rád zeptal, jakoby váš názor, vy už jste oba o tom tweetovali. Protože co si třeba myslíte o tom, nebo co si máme myslet o tom, co zaznělo v E15, vlastně je tam rozhovor s Ivanem Bartošem, který se vyjádřil, že pokud vyhrajou volby, tak plánují nový daňový balíček. A Piráti jako přemýšleli o tom, že by zvedli daně na těžbu nerostných surovin a hlavně by měli růst daně z komerčních nemovitostí. Jaký si myslíte, že to může mít vliv? A ještě taková další otázka k tomu. Já vím, že se řešila i sektorová bankovní daň. Jaký je váš na to názor? Co to může mít za důsledky? Jaroslave, povídejte. Dobře, tak zkusím já. Já teda se přiznám, že se Pirátů bojím velmi, ještě nezačali vládnout a už mám zisk z akcí, mám danit 23%, což se mi samozřejmě hrubě nelíbí. Teď budou šátrat do kapes i jiným lidem, budou to komerční nemovitosti, samozřejmě, že budou další a další, vůbec se na to netěším. A dokonce se trošičku bojím víc než, a to tady se asi s Radovanem neshodnu, že se možná bojím víc než anonistů, jo. Ale prostě v obojí je pro mě čirý zlo a prostě hod se nedá nic dělat, takhle to je to rozdaný a takhle to bude. A co se týče Pirátů, já jako chápu, že s touhletou sekerou, která tahleta vláda tady za loňský rok a letošní rok udělá, že nějak to bude potřeba řešit, to dá rozum. A pravděpodobně bude potřeba ty daně zvedat, to je tak jasný, ale ta pravicová vláda, pokud by byla, že jo, nebo strany pravicový, tak ty by spíš šly cestou jako co nejmenší schodek v dalších letech a když daně, tak třeba nepřímí. Jo? Jako umím si představit, že se zvedne nepřímá daň a navíc je to i daleko efektivnější ten výběr. Třeba univerzální DPH, tak že se zvedne třeba o procento, o dvě,
Já bych třeba zavedl i jednu sazbu, že jo, ale to je docela nepopulární a nechci, aby mě pak někdo hejtoval na Twitteru. Jo, když to ty piráti, ty budou rádi šahat do kapes těm, jo, ty budou mít radši ty přímý daně, aby prostě bylo vidět, jak ty movitější, jak jim prostě šátrej v kapsách a to se tomu elektorátu jejich bude velmi líbit. Já si myslím, že první chyba byla, že pan předseda Bartoš dává rozhovory na ekonomický témata, kterým naprosto nerozumí. Jo. Na tom rozhovoru je to strašně vidět, že jsou to takový povrchní plky, který nemají žádnou vnitřní programovou konzistenci a kdyby ten člověk, který ten rozhovor s ním vedl, to chtěl fakt jako v dobrým vysvětlit dál ty koncepty. Nemyslím, že by ho chtěl trápit, ale chtěl to dál vysvětlit, tak bychom se toho moc nedozvěděli. Takže si myslím, že z PR pohledu byl ten článek obrovská chyba a že to zapůsobí přesně, jak říká Jaroslav, je to takový, jako když pejsek a kočička jako vařili dort. Jo. Takže myslím si, že to je úplná pitomost, prostě takovýhle rozhovory, aby dával von a ne teda Wagenknecht, který údajně teda je kandidát na Minfin. Tak to je první obecná věc. Druhá věc, já jsem tam jednu dobrou myšlenku našel. On tam říká, že rezorty by neměly spravovat evropský prachy. Jo? A ten náš rezortismus je úplný peklo. Protože když se díváte třeba, jak bojujeme s covidem, tak jeden z mimořádných průšvihů a jeden ze zdrojů našeho neúspěchu je právě ten rezortismus. Prostě zdrávko dělá tohle, finance dělají tohle a prostě to vůbec nefunguje. Takhle to nejde dělat. A všichni si děláme legraci z multiministra Havlíčka a mně ve skutečnosti připadá, že udělat jedno ministerstvo hospodářství, kde by bylo průmysl, doprava, část zemědělství a část financí, tak by zas tak velký moloch nebyl a v té ekonomické, v té národohospodářské oblasti by se nám to strašně, strašně vyplatilo. To znamená, že na financích bych nechal to, čemu se říká treasury, nebo prostě to opravdu treasury toho státu a zbytek toho, co na financích zbylo různě po Kalouskovi a po privatizacích, tak bych fakt přehodil do nějakého ministerstva hospodářství, protože na ty finance to zkrátka nepatří. Jo. A Piráti nenavrhujou tohle, protože to jim ještě nikdo neporadil, ale navrhujou to v oblasti těch evropských peněz. A to mi přijde fakt jako dobrý nápad a určitě to stojí za zamyšlení. Ty jejich daňový výkřiky, který tady jako mají, tak se mi vůbec nechce komentovat, protože to jsou naprostý nekonzistentní pitomosti, který se minimálně o jednu nulu míjejí s rozsahem problému našeho národního hospodářství. Čili sbírat tady jedničky a desítky miliard je úplně zbytečný. My potřebujeme fakt udělat masivní národohospodářský kroky a ty tady vůbec nevidím. A co mě úplně hystericky odpálilo, když tady říká, že nechají tu naprosto nesmyslně zrušenou superhrubou mzdu zrušenou. To považuji za největší ekonomický zločin vlád za poslední dvě funkční období. To je naprostá pitomost, to, co provedlo ANO a ODS. A když Piráti říkají, že to vlastně tak nechají, ale přitom hlasovali proti tomu, tak já už tomu vůbec nerozumím. Jo, ještě jsi tam měl vlastně tu druhou otázku, jestli je superhrubou daň. A já se domnívám, že je to naprostá hloupost. Je to jenom proto, a samozřejmě vím, kam se míří, že jo, bankovní a případně si, jestli to nějak dostat z ČEZu. Ale ta bankovní daň opravdu není dobrý nápad. V Rumunsku to zkoušeli, když s tím přišli, že bude daň z aktiv, tak jim tam banky popadaly ten den asi 30%. Pak se to teda nějak jako, že to neplatí a pak by mysleli něco teda daleko, daleko méně drastického. Co chci říct, ty banky potřebujeme mít pokud možno co nejsilnější a jestli tam bude nějaká sektorová daň, tak to stejně zaplatí klienti těch bank, to prostě jinak nejde. Takže já prostě pro nějaký ty účelovky vůbec nejsem, sektorový daně ne, prostě ať mají všichni rovné podmínky a když, tak jak jsem říkal, tak když už, tak jako tu nepřímou daň. A naprosto souhlasím
s Radovanem, s tím, že prostě to co provedlo ANO s ODS, neže by to jako nebylo principiálně správný někdy, ale fakt se to loni těžce nehodilo. K té sektorové dani naprosto souhlasím, ale co bych udělal a co si myslím, že nás nemine a myslím, že to nikomu nebude vadit, když se korporátní příjmovka zvedne z 19 na 21, 22, 23, ale řekne se to dopředu. Jo? Já si myslím, že nejvíc těm daním a účetnictví a celý týhletý oblasti vadí to legislativní kutilství, kde vždycky v 11:30 v noci tam někdo vpašuje nějaký přílepek, nikdo už neví, proč a kdo o čem hlasuje a ráno vystřízlivě pochopí, co provedli. A takhle přesně to být nemá. Jo? Čili prostě bylo by fajn, aby řekli prostě hele, my potřebujeme z té daně korporací postupně získávat víc, uděláme každý rok o 1% bod, zvýšíme sazbu, nebudeme hejbat odpisama, nebudeme hejbat ničím, co vlastně vstupuje do té sazby. A přátelé, tady máte od nás informace a pokud s tím nejste happy, tak víte, že v nějakým časovém horizontu k tomu dojde a můžete na to reagovat. Jo? Ale prostě ty překvapení, půlnoční překvapení v daňové oblasti mi přijdou fakt jako ten nejhorší joke. Souhlasím s Radovanem, prostě stát musí vybírat opravdu velké částky a to šátráním těm movitějším lidem opravdu, to je prostě ořád méně. Jo. A proto zase, že jo, buď to DPHčko, anebo ty korporátní daně. Sice nerad, ale musím souhlasit. Jenom bych chtěl ještě poznámku. Já samozřejmě chápu rozladění lidí, který prostě nechtějí volit ty tradiční strany, protože těch lumpáren tam bylo mnoho a ať už jo, kmotrů tady můžeme vyjmenovat z fleku, že by nám ty prsty na rukou nestačily, ale taky se obávám toho, že vždycky to takový to nadšení pro tu novou stranu, jo, že to bude řešení, tak není, že jo, to se podívejme na věci veřejný, že jo, to se podívejme pak na ANO a samozřejmě budeme nepříjemně překvapený, teda já ne, z Pirátů. Já bych ještě, jestli můžu, řekl dvě myšlenky na téma toho národohospodářského problému, jo, já fakt nevím, kolik z našich posluchačů chápe, jak blízko ten náš finanční Titanic, zvaný Česká republika, je od toho ledovce a jakou šílenou rychlostí se na něj řítíme. Jo. To skutečně je to jako mimořádný problém. A věc, kterou bych vyřešil, opravdu dvě věci, které by to hodně pomohly řešit. Za prvý, existoval jakýsi automat pro přepočítávání odchodu věku do důchodu. Jo, to fungovalo prostě tak, že byla myšlenka, že má člověk v důchodu strávit nějakou část života a jak se to dožití pořád prodlužuje, tak byla dohoda, že automaticky na základě prostě změn v této oblasti se ten věk odchodu do důchodu bude posouvat z 65 na 66, 67 a tak dál. A to by fakt nikoho nezabilo. Ale ušetřilo by to jako nesmyslnou částku peněz, ale každý rok by to ušetřilo, protože ta kohorta by se zkrátka posunula v čase celá. A druhá věc, kterou teda musíme adresovat, je naprosto bezprecedentně generózní mateřská dovolená, protože není na země kouli země, kde by byly mámy s dětma takhle strašně dlouhou dobu. A my fakt nejsme Švýcarsko. My jako skutečně si nemůžeme dovolit ty 30-letý ženský prostě s těma dvěma dětma na 10 let vypnout prostě z toho příjmového biznesu. Teda ty, co nejste rentiéři, tak si to nemůžeme dovolit. Jo. A tohle pak dělá šílenou paseku ve všem. V kariérách, v gender pay gapu, v důchodech těch lidí a je to naprosto neodůvodněný ekonomický nesmysl, který prostě musí skončit. Tak slyším teďka správného pravicového voliče a jako Radované mluvíš mi naprosto z duše. Já teda, když jsi mluvil o mateřský, tak já ještě jenom doplním ty důchody. Tím, že to zdravotnictví je tady takhle kvalitní,
a lidé se dožívají čím dál tím delšího věku, tak prostě, aby odešli v 65 a třeba 20 let pobírali důchod, na který vlastně přispívají všichni další. Já vím, že ty lidi zaplatili spoustu peněz, uznávám, ale nevím, jestli těch 20 nebo dokonce čtvrt století ten systém si to může dovolit. Ale mě teďka progresivní levice šikanuje za moji myšlenku, že každý člověk by v podstatě potřeboval do důchodu penzijní fond 20 milionů. Jo. A co ty samoživitelky a tak. A já jsem to neříkal kvůli tomu, abych ty lidi naštval. Já jsem to říkal kvůli tomu, že i když ty prachy konkrétní člověk na spoření nemá, tak očekává, že někdo jiný je tam za něj dá. A já říkám, že tenhle ten nárokismus musí skončit a musí skončit tím, že si to začneme uvědomovat. Čili proto já tyhle ty pro spoustu lidí jako fantasmagorický čísla do toho veřejného prostoru házím. Já tohleto doplním otázkou. Považujete jako spoření na důchod vlastně nebo jako dobrou investici na důchod koupit si byt? Protože k tomu se hodně lidí v Čechách uchýlilo. Třeba díky těm nízkým úrokovým sazbám, že rostou nemovitosti a tak dále. Co si o tom trendu myslíte? No, než to Piráti zdaní, tak to je nepochybně dobrý nápad, jinak všichni, že tady na tomhle Clubhouse jsou samí zkušení investoři, tak všichni víte, že byt se vám vyplatí tehdy, jestliže byste nebyli schopni získat obdobný bydlení za cenu, která se rovná méně než 5% hodnoty toho bytu. To je zkrátka taková primitivní poučka. A ti z nás, kteří tuhle poučku uplatňují, tak v okamžiku nákupu své rezidenční nemovitosti nedělají chybu. Jo? Může se stát, že tu chybu neuděláte i bez té poučky a to už je trošku sázka. Jo? Takže dokud si lidi úplně přesně uvědomujou, co vlastně s těma svýma penězma dělají, tak i primární rezidenční nemovitost je dobrý nápad. Jediná věc, kde to dobrý nápad není, a tvrdý data o tom naprosto jasně vypovídají. Pokud má někdo myšlenku, že si koupí 120-metrový třípokoják a na důchod se přestěhuje do 70-metrového 2+KK, tak se ukazuje, že ten exit z těch dražších nemovitostí do těch levnějších, když pak člověk započítá všechny transakční náklady a facelifty a všechny tyhle blbosti, tak se většinou zjistí, že to nedává smysl. Takže nedoporučuju lidem kupovat si nemovitosti nad svý poměry s tím, že to právě je ten jejich penzijní fond. Myslím, že lepší penzijní fond je z amerických technologických akcí. Tak na západě je naprosto běžný, že lidi bydlejí v nájmu. My tím, že jsme lehce deformovaný nebo těžce deformovaný tím bývalým komunistickým režimem, tak radši chceme mít všechno svý. A tady si myslím, že asi opravdu koupit si nemovitost v dnešní době, kdy sice jsou drahý, ale peníze jsou extrémně levný, a navíc ta výstavba není bůh ví jaká, tak si myslím, že je to dobrý nápad. Samozřejmě může dojít k nějaký korekci, třeba za rok, za dva, za tři, to já nevím, ale v tom horizontu 20-30 let si vzít hypotéku na vlastní bydlení mi připadá jako super cool. Jde o to, že tím, že se nestaví a ty peníze jsou tak levný, tak těžko předpokládat, že by ty ceny nemovitostí nějak výrazně klesly, jo, až třeba na nějakou tu korekci. A dávat si do prasátka měsíčně tu pevnou částku, kterou si sebere banka, mi připadá jako docela zajímavý. A za 20, za 30 let ta nemovitost je toho subjektu, který celou dobu splácí. A když by bylo nejhůř, tak třeba za těch 20-30 let nebo prostě na důchod je možný tu nemovitost prodat za, předpokládám, mnohem vyšší částku, byť se samozřejmě posune i cenová hladina celkově, ale prodat a i třeba do nájmu. Já vím, že to není jako populární, ale prostě ten člověk neumře hlady, jo? Už nikdy. Prostě bude mít spoustu peněz a bez problémů přežije. My nevíme, jak budou ty důchody za nějakých 20-30 let vypadat. Že? Průběžný systém bude asi zachovaný, ale ty lidi budou brát určitě menší peníze, reálné peníze, než ty dnešní důchodci. Že? Jednoduše proto, že těch důchodců bude daleko víc.
Já jsem tu moji otázku myslel i tímhle tím způsobem, jenom třeba mně přijde jako smysluplná cesta koupit druhou nemazí, protože když využiju nízkých úrokových sazeb a vlastně toho v vozovkách pákového efektu, že si dám nějaké vlastní zdroje, půjčím si levně a jsem schopný pokrýt hypotéku a mít z toho třeba cash flow, tak mi to přijde jako asi lepší řešení, nebo určitě lepší řešení, než koupit velký byt. Já bych ještě k tomuhle doplnil jednu věc, že my jsme tady řešili ze začátku ty daně. Myslíte si, že, a já vím, že to je vozovka hloupá otázka, ale myslím si, že někteří posluchači třeba tím můžou uvažovat a je dobrý, aby to zaznělo. Myslíte si, že může být řešení tým vlastně, já nechci říct jako nějaký bytový krize, ale prostě toho, že jsou v Čechách hodně drahé nemovitosti, je víc zdanit? Zdanit ty lidi, kteří mají třeba více nemovitostí, může to něco vyřešit? Ne, nevyřeší to vůbec nic a prostě já bych ještě se vrátil Vojto, k té myšlence, kterou jste zakončil ten minulý odstavec. Nebuďte zbytečně dlouhý v žádným aktivu, v žádný třídě aktiva. Tak jako byste lidem neradil, dejte všechno do fyzického zlata, tak já říkám, pokud 100% vašich aktiv mají být dva byty, kde v jednom žijete a druhé investiční, tak je to špatně, jo? Protože máte strašně silnou expozici jednomu typu rizika. A fakt mávnutím kouzelného proutku se může stát buď ta mikrolokace, kde ty byty máte, to znamená, postaví tam někdo skládku jaderného odpadu a vy tam nebudete chtít bydlet, anebo celá ta republika, což se klidně na podzim v téhle zemi může stát, neobyvatelnou. A vy pak máte obrovskou losnu na obou těch nemovitostech. Takže to bych fakt jako lidem nedoporučil. A pořád bych diverzifikoval. A teď jsem pro samý svatý nadšení zapomněl, na co jste se vlastně ptal. Jo, já to jenom doplním. Já jsem to samozřejmě myslel jako součást investičního portfolia. Ne rozhodně, aby všichni dali všechny svoje peníze do investičních bytů. To je samozřejmě nesmysl a je to nebezpečný. Ale ptal jsem se na ty daně, jestli to něco vyřeší, jo, protože jo. Se o tom hodně mluví. Tak ono to za prvý nejde odfiltrovat, jo, protože tak všichni jako říkají, nebojte se, my vám nezdaníme tu primární nemovitost až ty další. Ale každý ve svém okolí máme relativně lidi s velmi nízkým cash flow, to znamená všichni ty důchodci, co žijou v těch barákách ze 70. let kolem Prahy, tak jsou reálně milionáři, možná multimilionáři, a mají cash flow 10 000 korun, jo? Tak co na těchto lidech chcete danit? A teďka to různě jako ten zákon ohejbat, že když tohle jo, tak a tamhle to ne, tak samozřejmě každý z nás vychcených investorů se podle toho vohne. Prostě tak rozepíšete všechny své nemovitosti na rodiny a všechno, jo, uděláte si trusty a tak dále. Takže to prostě je cesta naprosto, která nikam nevede. A všechny ty řeči o tom nízkém zdanění nemovitostí vychází z toho, že ty lidi vždycky si z té Ameriky nebo odkaďkoliv vemou jenom to, co se jim zrovna hodí do jejich ideologické historky. Já se domnívám, že zdanění nemovitostí že rozhodně není dobrý nápad a prostě to odradí investory od větší výstavby nebo jo, nebude prostě takový zájem. Vždycky, jak se tam něco takhle naroubuje, tak to vždycky odnese až ten konečný klient. Spíš bych byl pro naopak se snažit co třeba největší podpořit co nejvíc výstavbu, ať je tady těch bytů víc a podobně. Jenom teďka nevím, proč jsem si vzpomněl, že i když teda jako brečíme, jak je to šíleně hrozný, tak pořád ta situace je mnohonásobně lepší než za komoušů, protože jsem si vzpomněl, že když jsem přišel na Národní výbor v 18 letech, že se jdu zeptat na byt, jen tak jako že ze srandy, tak mi řekli, že ať si ani nepodávám žádost a teda jestli chci, takže za 17 let, že bych možná mohl být na řadě, jo, tak i když teda dneska jako brečíme, tak furt zaplať pánu za to. Já mám k tomu ještě jednu věc. Já jsem takový jako bývalý konzultant a ten konzultant ve mně by řekl, pojďte řešit problém, který máme. Jo? To znamená, nestaví se proto, že máme pekelný stavební předpisy a že máme pekelný zákony, které se týkají veřejných zakázek. Tak pojďte vyřešit tyhle dvě blbosti, protože to nemá žádný náklady, to není žádný fiskální dopad. Prostě, když se bavím se svýma kámošema, který dělají development ve Spojených státech,
tak mi říkají, že za 6 měsíců prostě od podpisu kontraktu na prázdní louce stěhují zákazníky do zařízených vil a v České republice za 6 měsíců nejde vyřídit povolení na studnu. Jo. Tak pojďme neřešit kraviny s daněma a dneska, když jsem četl, že město Praha jde stavět byty, tak jsem fakt vomdlel a nenašel jsem v sobě odvahu si ten článek přečíst, protože mě je z toho fakt už úplně blbě. No, naprostý souhlas s Radovanem. Já bych teďka přišel k další věci, protože ten room se jmenuje peníze investice. Já bych přišel právě k těm investicím. A my jsme se tady minule bavili o konkrétních akciových typech, což je za mě hodně zajímavý. A Jardo, já bych se tě zeptal na pilulku, protože my jsme se tady o ní minule bavili. A od té doby je na ní celkem výrazný pokles. Zajímalo by mě, jak to vidíš, co se děje? No, samozřejmě analýza Patrie výrazně podsuchala nervy investorů a co si budeme povídat, přišla zrovna ve chvíli, kdy ty akcie opravdu byly nahoře. Jednak rychle narostly a jednak hodně narostly. Takže byl to takový akcelerátor té korekce. Ona by přišla stejně, možná později, možná podobně, byla by asi mělčí, ale to nevadí. Prostě ta analýza je na světě, ten dotyčný si za ní zodpovídá sám, že je to čistě jeho práce. Ona nebyla moc kvalitní, ale to samozřejmě ty drobní investoři, retail, to neví, že jo. Nechci to nějak rozebírat, tu jeho práci, protože mám s Pátrí velmi, velmi dobrý vztah a nechci si ho nějak kazit. Snad jenom že vypíchnu jednu neomalenost, že analytik vynechal zhruba nebo opomněl 60 milionů v EBITě zisku za rok 2020 a u tak malé firmy to je samozřejmě velký peníz, že jo, velká položka. A je zajímavý, že i když teda byl na to upozorněn a opravil si to, tak na tu jeho cílovku to nemělo žádný vliv, což je jako pozoruhodný. A když bych to teda ještě okomentoval, samotnou tu cílovku, tu cenu 804 korun, tak aby zisková firma v tomhle odvětví rychle rostoucím sektoru, aby byla tržní valuace versus tržby pod jedna, no to je naprosto unikátní a samozřejmě takováhle cena už nikdy nebude. Leda po nějakým splitu, jo, tak to si jako umím představit, ale určitě ne, že by to... To by musel prodávat nějaký hlavní akcionář, což nepředpokládá, agresivně vyprodávat, jo, což nepředpokládám a je to naprostá utopie. Takže ani jako nevím, už jenom jako z nějaký ty selský logiky dát cílovku takovou, která nikdy nebude, tak že jo, a jak říkám, hodně podseklá, no, tak to je za mě. Dobře, já dám k tomuhle disclaimer, že se nejedná o investiční doporučení, ale jestli já to dobře čtu mezi řádky, co říkáš, tak předtím na tom prvním Clubhouse před 2 týdny říkal, že pilulka je skvělá, že jí věříš, že vidíš ty ceny, ty akcie kolem 3-4 tisíc jako do pár let a teďka je vlastně s výraznou slevou, takže předpokládám, že asi zvětšuješ pozici. Já samozřejmě už přikupuju a přikupovat budu i nadále, protože tohle je samozřejmě pro mě velice zajímavý. Já jsem si spočítal, že v roce 2024, pakliže bude ten ukazatel valuace versus tržby na dvojnásobku, tak mi vychází cena 4 tisíce. I kdyby to bylo 1,5, tak což je zhruba dnešní poměr, tak to budou 3 tisíce. Prostě je třeba brát v potaz, že ta firma roste 30-40% ročně a že prostě za 3 roky se zdvojnásobí. A samozřejmě se zdvojnásobí i hodnota té akcie. Leda, že bychom přistoupili na ten poměrový ukazatel pod jedna, jak si myslí analytik Pátry, ale to je opravdu nesmysl. To nemá opodstatnění ani u konkurence, ani třeba jenom pro zajímavost Rohlík šel třeba za dvojnásobek, MOL, když jsem čet před měsícem, před dvouma, tak za 2,5 násobek, takže jenom pro ilustraci. A co se týče sektoru, tak
Německá firma, myslím, že za 3násobek a švýcarská za 2,5násobek, ale ty firmy jsou v permanentní ztrátě, která se zvětšuje, že to se spolukou fakt nedá srovnávat. Tak jo, já se budu hrozně těšit, až na ten Clubhouse někdo bude koukat třeba za rok, za dva a kde ty ceny akcie budou. Ještě jenom doplním, já jsem jako si tak predikoval, že na konci roku, že by to mohlo být 1300, to jsem netušil, že to přeleze daleko, daleko výraznic tuhle tu cenu a daleko, daleko dřív a daleko víc. A Kachnu, pokud si dobře vzpomínám, tak jsem na jednom velmi sympatickém chlapíkovi vyhrál někdy na únor, že padla ta 1500. A to byly takové ty moje relace při tom poměrovém ukazateli 1,5. Ale umím si představit, že když by ten trh akceptoval dvojnásobek tržeb, tak že může být i 2000 v tom únoru, až budou známý výsledky za letošní rok. A poslední jenom doplněk. Tyhle ty výkyvy v ceně samozřejmě je to otázka startu. Je jasný, že když se udělá jeden obchod denně, tak těžko s tím něco dělat. Jo? To prostě se nedá nic dělat. S tím, že prostě až bude příští rok pilulka na hlavním parketu, protože už bude mít 2 roky IFRS, mezinárodní účetnictví, tak pak to bude daleko, daleko zajímavější a možná i ty objemy budou vysoký. V RM systému, co je zajímavý, tak tam ty objemy bývaly v posledních dnech mnohem vyšší než na burze. A úplně poslední, co mě myšlenka napadá, z těch 1300, jak to stuplo na 1500, tak byl tam nějaký divoký kupec v RM systému a nějak jsem nepochopil, proč to tak násilně zvedá až k těm 1500, kdy luxoval akcie pilulky v RM systému naprosto brutálně. A ačkoliv na burze byla cena třeba o 150 korun menší, nižší, tak toho vůbec nezajímalo. Samozřejmě, že když potom v RM systému ta cena přelezla 1500, tak ta burza to teda jakoby pomalu dorovnala, jo? Ale proto říkám, že ta korekce by asi nastala tak jako tak. Moc díky za skvělý komentář k pilulce. Já bych se teďka zeptal, Radované, vás, protože na Twitteru jste měl dotaz a vy jste tam pak zmiňoval, že se o tom budeme bavit dneska na Clubhouse. A ten dotaz zněl, jestli máte nějaké vysvětlení, proč by cena akcí Tesly měla dále růst, když její PE, jo, to je price to earnings ratio, je nějakých 1050. Jo, to většinou značí hodně drahou společnost, když si to vezmete tímto poměrovým ukazatelem. A samozřejmě chápu, že k tomu dodáte nějaké vysvětlení nebo váš názor. A zajímalo by mě, kde tu Teslu vidíte. Já vždycky říkám, že sázka na Teslu je sázka proti autobranži. Ono je to hrozně matoucí, protože ta hromada hliníků a plastů vypadá jako auto. Takže když tu Teslu zastavíte vedle Audiny, tak to hrozně svádí k tomu myslet si, že jsou to dva stejné výrobky. A každý, kdo začne z téhle premisy, tak dojde ke špatnému pricingu. Protože v případě Tesly kupujete aktivum, který má řádově delší životnost, řádově delší život. V tomhle se blíží třeba lodím nebo letadlům nebo takovým těm průmyslovým aktivům, který dokážete udržovat při životě nesmyslně dlouho. Dneska je nejstarší Tesly na trhu, jsou z roku 12, protože díl se to nevyrábí. Mají je to miliony kilometrů a mají baterku na úrovni 80-90%, a těm autům nic není. Jo. A oni úplně to odvětví osobních automobilů zničej. Oni zničej to, že automobilka udělá nový model, za 3 roky facelift a za další 2 roky nový model. Tohle s Teslou skončí a bude to mít prostě obrovský následky pro celý to industry. Takže to je jakoby, já vím, že to je pro lidi, kteří se tím výrobkem a tím způsobem jeho výroby nezabývají v detailu, tak je to jako složitý koncept, ale prostě věřte mi, že to takhle je. Jo. Takže první věc je,
že to aktivum se chová v čase jinak. Je to vidět třeba na cenách vojetých vozů, kdy na vstupu auto za 3 miliony, což je třeba ta Tesla S, tak po dvou, po třech letech má úplně jiný zůstatkový hodnoty než srovnatelný běžný auta. Za druhý, pokud lidi nevěří na samořídící funkce Tesly, tak je to velká část té valuace, která jim z toho vypadne, a já na to věřím. Jo. Zase na to věřím na základě jednak nějakého studia, druhák na základě pochopení toho jejich odlišného způsobu a třetíak na základě toho zase, že těma autama jezdím. Jo. Takže ta Tesla, ač vypadá jako auto, tak valuovat to jako automobilku je nesmysl, protože to, co oni mají za lubem, to znamená letos vyrobit milion vozů, který ale nikdy z těch silnic nezmizej. Ty auta už tam zůstanou navždy a budou jenom každý rok doplňovaný další a další flotilou. A ta flotila se začne chovat zase jako aktivum. To znamená, ta myšlenka, že vy sedíte v kanceláři a vaše Tesla jezdí po městě a vydělává vám peníze, skutečně nastane. To stejné, využívání toho obrovského bateriového úložiště, který v té Tesle je, pro skladování elektrické energie taky přijde. Čili já říkám, ono by se to lidem líp chápalo, kdyby v té Tesle nešlo jezdit, kdyby to byl nějaký podivný počítač, prostě tak by to každému seplo. A tím, že to vypadá jako auto, tak děláme všichni tu chybu, že to srovnáváme s autama. A poslední myšlenka, všechna ta aktiva, která mají v bilanci běžné automobilky, to znamená patenty, know-how, továrny, tooling a všechno tohle, nejsou aktiva, ale jsou to negativní aktiva, protože oni všechno tohle to pořídili s tím, že to budou amortizovat přes milionový série vozidel, které budou vyrábět na going concern bázi navždy. A to už dneska víme, že nebudou. Víme, že v UK je konec spalovacích aut 2030, v Evropské unii 2035, v Kalifornii možná za rok a uvidíme, co vypadne z Joe Bidena. Jo. Čili představte si, že těch 100 let té historie toho Daimleru, která ještě před 5-6 lety měla obrovskou hodnotu, tak má dneska taky obrovskou hodnotu, ale negativní. Čili věřím na Teslu, věřím na další čistě elektrický automobilky a vývoj ceny akcí mi už několik let dává za pravdu. Já bych to měl ještě dodatečnou otázku, protože on Elon Musk často jako je hodně velký optimista, co se týče třeba načasování jeho výrobku nebo vydání nějaký nový featurey. A kde vy třeba předpokládáte, že opravdu tou Teslou budu schopný odjet z místa A do bodu B, aby to bylo bezpečný a aby to bylo legální, třeba ve Spojených státech? Aby to bylo jako, aby řídila Tesla, takhle myslím. Myslím si, že ve Spojených státech do roka a do dne. Tak jo, tak to se máme na co těšit každopádně. Ještě bych měl na vás jednu otázku, co se týče akciových investic. O to si hodně lidi říkali, a to je Palantir. Jestli byste nám něco k této firmě mohl říct, proč jí věříte, protože vy jste i v tom broadcastu, myslím, zmiňoval, že to je váš jako dlouhodobý kůň a oblíbená firma, nebo jako zajímavá investice, tak ještě o tohle to poprosím. Vemu to rychle letem světem, protože Palantir na rozdíl od Tesly se dá vysvětlit velmi jednoduše. Jo. Palantir je ICT firma, která není jako žádná jiná ICT firma, takže v tom je stejná jako Tesla, ale ten core business mají podobné jako jiný firmy. A včera jsem spadl ze židle, když jsem, nemám to zatím ověřený, ale údajně včera jaderný letectvo Spojených států, čili ta parta, co má ty prostě jaderný hlavice a všechno tohle, tak outsourcovala celý svý ICT Palantíru bez výběrka. A zdůvodněním bylo, že neexistuje žádná jiná firma, která by se expertízou tomu Palantíru blížila. Jo? Čili pro mě Palantír je něco, co tady v klidu 10-15 let budovalo bez nějakého povšimnutí okolí svůj klíčový produkt. Já když jsem
se na Palantir před rokem ptal mnoha insiderů, globálních insiderů ICT firem, tak to buď nikdo neznal, anebo to měli lidi srandu. A ten nejčastější komentář byl, hele, to je divný, oni dělají pro vládu a nejsou v zisku, tak to je něco divného, protože přece každý, kdo dělá pro vládu, je v zisku. Jo. A tyhle ty lidi, podobně jako Tesla, vlastně budovali něco, s čímž teďka vylezli ven a celý svět na to úžasle zírá. Takže za mě je to neopakovatelná věc. Teď zrovna stejně jako Jaroslav by dokupoval pilulku, tak já bych teď dokupoval ten Palantir a myslím si, že to je opravdu bezvadná investice. Super, takže tady zazněly tři investiční typy. Pilulka, Palantir a Tesla. Za mě hodně zajímavé informace. A já bych navázal další otázkou, protože ještě mám jako hodně, nebo mám hodně zajímavý témat a připravený. A já bych se vás chtěl zeptat, jak vzpomínáte na 90. léta. Já se zase vrátím k tomu broadcastu, protože mě to hodně inspirovalo. A o tom, když jsem napsal na Twitteru, o čem bychom se dneska měli bavit, tak lidi nebo jako potenciální posluchače zajímalo, jak vy vzpomínáte na 90. co třeba vám utkylo v paměti. A začal bych Jardou. Jak na tuhle tu dobu vzpomínáš, co se týče investic a obecně kapitálových trhů? A ještě tě tady poprosím, jenom to uvádí do kontextu, protože máme v publiku i mladší, doufám, nebo myslím si, že hodně mladí posluchače, kteří tuhle tu dobu nezažili, tak jenom i obecný popis té situace. Díky. Aha, takže to bych začal teda opravdu od Adama. Tím, že tady byl komoušský systém, a tak za těch 40 let všechny ty aktiva byly dost jako vyzuzený a vlastně to impérium Sovětského svazu se takhle prostě jednoho dne zhroutilo. A ty fabriky byly pod investovaný až po nemovitosti, prostě hrůza, jo. Takže zaplať pánbu teda za to, že mohla tady být nějaká ekonomická transformace, protože ten výsledek pozitivní byl v celku velmi rychle vidět, jo. Třeba na těch nemovitostech na náměstí, tak už během prvních několika let už se začaly ty náměstí proměňovat z těch ošklivých kačátek prostě na hezká, útulná místa. Samozřejmě chvíli to trvalo, jo. Myslím, že snad 5 let, že měli ty, co privatizovali domy na náměstí, tak měli třeba odpuštěnou splátku s tím, že ta poslední splátka musí do fasády nemovitosti, jo. To je jenom tak jako na okraj. No a ta ekonomická transformace, ta se skládala teda z malé a velké privatizace. Tu velkou privatizaci asi probereme trošku víc, to je asi zajímavější. Nicméně zajímavá byla i ta malá privatizace, protože všechny ty prodejničky se museli někomu jakoby dát, že? Aby prostě tady vznikly drobní živnostníci. No a teďka jak to rychle udělat? No. A pamatuju, že můj známý, který prostě chtěl něco zprivatizovat a nevěděl co, tak prostě zrovna pohlídnul na bižutery, tak si řekl, zkusím bižutery. No a jen pro dokreslení té doby, jo, to vyprávím. A tak teda šel dražit, že teda jako by tam chtěl teda fungovat. No a vydražil si 2letý nájem za nějakých 180 tisíc. Vydražil si nájem s tím, že teda na 2 roky bude prodávat v té prodejničce bižuterii. No a když tam přišel do té prodejny si převzít klíče, tak mu ta paní řekla, že jako s tím nájmem, že ještě vydražil sklad, který byl ve výši 1 milion, což on chudák vůbec netušil. Nevím, jestli to bylo jeho laxností, anebo prostě jak bylo všechno nahonem, tak prostě vydražil za 180 tisíc na 2 roky prodejnu, ale musel ještě sehnat milion na ten sklad. No a teďka jako dlouho váhal, má do toho jít, nemá do toho jít, že jo, milion byl tenkrát hrozně moc peněz. No tak šel, zastavil svoji nemovitost. Jediná banka, snad která dávala
tak nějak štědře na nemovitost, tak byla Komerční banka. Kdo ví, Radovan, jestli jsi mu nepůjčoval ty. Ne, to, ty jsi tam byl, myslím, že až později. Tak mu půjčila na 25% a půjčila mu 400 tisíc. No takže si to vzal, zaplatil část toho skladu a měl na doplacení těch 600 tisíc měl nějakých půl roku, myslím, že říkal. No a skutečně za těch půl roku snad den před soudem, kdy už jako, jo, že už dávno měl zaplatit a nezaplatil, tak vyjící peníze a celou tu částku doplatil. Takže za půl roku vlastně vydělal 600 tisíc. Ono to vypadá teda jako hrozivá částka, jo, ale vemte v potaz, že tenkrát bylo spousta skladů od těch krachujících podniků a firem a nebylo problém třeba koupit obří sklad za 100 tisíc. Takže třeba koupil za 100 tisíc sklad a obratem ho za 200 prodal. Jo. Takže tenkrát to byl takovej trošku klondajk, ale jako s neuměrným rizikem, jo, protože si vemte, že kdyby to prostě nezaplatil, tak jestli by přišel v obarák, já nevím, že jo, tenkrát ty banky by asi nebyly takhle přísný. Notabene se vypravuje historka z tehdejších dob, že prostě když přišel někdo do banky a chtěl půjčit třeba milion, tak se na něho ta úřednice tak utrpně podívala a zeptala se, jako milion, proč jenom milion, nechcete dva nebo tři, jo, a že stačilo napsat nějaký investiční plán, nějaký záměr na toaletní papír. Jo? Tak takhle se to vyprávělo, nevím, že jo, úplně přesně. Ale jenom k té době, protože to mi přijde jako, že se o tom zase tak nemluví. Ono po té revoluci byla celkem vysoká inflace. A když se podíváte na historickou inflaci, jako byla někde v roce 93 třeba 20%, pak 15-10, jo. Bylo to jako hodně vysoký čísla. Dám slovo Radovanovi. 25% měl úrok. Já už jsem někde říkal, že jsem si vzal hypotéku 11 milionů za 16% per annum. Jo. Tak potvrzuju, že opravdu to byla trošku jiná doba, než je to dneska. A já jsem ve svém životě byl dvakrát překvapený. Jednou, když jsem jel se svým řidičem a z legrace jsem řekl, že za to může Kalousek, je to třeba, nevím, 10 let zpátky, jo. A ten můj řidič, jinak strašně chytrý chlap, velmi vášnivě přitakával, říkal, ty vole, konečně ti to došlo, máš pravdu, za to může Kalousek. A akorát, že já jsem to myslel jako joke a on to myslel vážně. Jo. Takže já jsem strašnou dobu nevěděl, že může za to Kalousek není for, ale že si to velká část našich spoluobčanů myslí. Jo. Až se jednou dostaneme k týhle úplně moderní naší historii, Vojto, tak bych hrozně si chtěl udělat analýzu té minulé finanční krize a chtěl bych vyvrátit ten omyl, že za tu krizi ve tvaru dvojitýho V, která v téhle zemi nastala, může Kalousek, zde je pitomost. Jo? Ale, takže může za to Kalousek byl můj první šok. A můj druhý šok bylo, když jsem poslední dobou začal na sítích číst speciálně zase od těch Pirátů, že jako už se nesmějí nikdy opakovat devadesátky. A na to já vždycky říkám, kdyby nebyly devadesátky, tak vy všichni Piráti jste prostě tady nejste. Jo, takže já si myslím, že protože tady vidím v audienci známé tváře, které tu dobu pamatují stejně dobře jako já, tak bych těm známým tvářím chtěl říct, že naše společná největší prohra je, že jsme si nechali ukrást interpretaci 90. let, protože ono je to jako, kdybyste Vojnu a mír někomu převyprávěli nějakou opravdu kuriózní historkou, která se tam někde taky stane, ale vynechali jste tu podstatu. A takhle probíhá naše debata o 90. letech. To bylo prostě nesmírně zajímavý, bohatý, široký období, jako takový opravdu mocnej veletok, nějaký Nil, a někdo z toho vytáhl jeden polozapomenutý ostrov se třema uschlejma palmama a polochcíplou hyenou a říká, že to jsou ty devadesátky. A já si myslím, že tohle je fakt jako strašná chyba všech nás, co víme, jak to bylo, co to pamatujeme. A když jsem třeba seděl teďka s těma klukama na tom brokástu,
tak oni to fakt prostě nemají odkaď znát, protože prostě jsou příliš mladí. Tak prosím všechny boomery, kteří jsou tady na tomhletom povídání, pojďte společně ty devadesátky bránit, protože jinak si zažijem společně znova osmdesátky. A to já fakt nechci. Malinkatá vsuvka jako klobouček dolů, Radované, před tím tříhodinovým rozhovorem, protože to je něco fantastického, vydržet takhle dlouho hovořit a navíc hovořit k věci a musím říct teda, že nejenom mě to teda neskutečně pobavilo. 3 hodiny teda to klobouček dolů. A teď bych ještě doplnil tu malou privatizaci, která podle mě byla nadmíru úspěšná, protože opravdu takhle rychle tady vybudovat řemeslníky a obchodníky a živnostníky, to je prostě podle mě fantastický úspěch. Ale on byl velký úspěch i ta velká privatizace. Pamatuju, jak byly dlouhý boje ve vládě vlastně, jak ten majetek, který patří státu, jak s ním prostě zatočit, jo? Jak ho dát, jak ho zprivatizovat. A vím, že se řešila dlouze manažerská cesta, že jo, pak se ukázalo, že zaplať pánbu, že tudy ne, že opravdu ten soudek ve Škodovce nebo Stehlík v Poldovce a těch příkladů byla celá řada, že prostě ty podnikatele nebyli na to ještě mentálně nastavený, jo, protože si vemte, že jdete z chudýho socíku a najednou jste prostě pan továrník a prostě to asi nemůže fungovat. No, a jak jsem viděl, potom, že soudek třeba koupil za miliardu nějakou linku na výrobu plechovek, tak jsem věděl, tak tudy cesta nevede. Jo? Takže ta manažerská cesta asi nebylo tak úplně super. Pak teda jako, že další možnost, co nejvíc toho prodat do zahraničí. Že? Tak o tom byly lítý boje. Zaplať pánbu za všechno, co jsme do toho zahraničí prodali, protože téměř všechno se ujalo na výbornou, že jo, ta Škodovka, automobilka, že jo, tak to je zářným příkladem. Až později teda i banky, ale jo, takže tohleto, jo. A pak přes ty kupony, tak si myslím, že to bylo taky super. Jediná muška na kráse bylo to, že ty ekonomové až příliš předběhly ty právníky, jo, že ten právní rámec měl přijít přece jenom dřív a jako nemůže být všechno ideální rovnou, jo, od začátku. To jako asi dost dobře nejde, protože vymyslet všechno, co by mohlo nastat a ošetřit, tak to nešlo, jo. A tak jako v té malé privatizaci i v té velké šlo převážně o čas. Ale když už potom ty fondy tady byly, tak se domnívám, že těch několik let, než se nastavilo správný právní prostředí, že to bylo prostě neuměrně dlouhá doba a díky tomu zmizelo z těch fondů spousta peněz. Tak to bylo jako kaňka na kráse, ale když bych to vzal jako en bloc, tak si myslím, že jak ta malá, tak ta velká privatizace byla neskutečně úspěšná a tady jako Klausovi musím smeknout, jo. A když bych jako k tomu Klausovi, tak já vždycky, když byl prostě premiér, tak se mi jako líbil a trošku jsem na něj ztratil ten pozitivní náhled, když potom končil jako prezident. Ale to je zase jiná story. Takže za mě 90 jednoznačně super. A k tomu ještě, když dodáme, že prezidentoval Havel, který byl úžasný na tu dobu, snad si nemůžeme ani představit, kdo by tam mohl být lepší, tak ta euforie, jo, vemte jenom, že za toho Havla, kdo všechno z těch kapacit, z těch státníků tady naší zemi navštívil, že jo, to už se prostě nikdy nebude opakovat, jo, tak já prostě na ty devadesátky vzpomínám s velkým natěšením, jo. Samozřejmě tam mám ještě takovou drobnost, že samozřejmě, jak vyběhla burza, nebo vůbec ještě v té kuponovce, tak já, jak jsem byl takový nadšený do těch kuponů a kupoval jsem si záměrně co nejvíc akcí. Jo, těm podnikům jsem moc nerozuměl. Jo. Nevěděl jsem, jestli si mám koupit SEPAP nebo OKD nebo Škodovku. A tím, že jsem tomu nerozuměl, tak jsem tam mydlil vždycky ty co nejvíc akcí, že, co bylo vždycky v tom kole.
mám pocit, že jsem kupoval mimo jiné i OKD, teď nevím, jestli tam bylo 29 kusů za 100 bodů, že jo, nebo snad až 60, prostě hrozný čísla, jo. A díky tomu, že se mi ta kuponovka docela povedla, tam se mi vlastně vygeneroval ten první milion a možná, že ten můj dojem není úplně jako optimální, no, že prostě subjektivní pocit. Já bych se na to podíval nepatrně z jiný perspektivy. Jo. Musíme si uvědomit, jak obrovský majetek se musel odstátnit. Jo. Já jsem se té kuponové privatizace ve dresu investiční společnosti Kreditanstalt aktivně podílel. A Jaroslav tady říkal, že co šlo, tak to se prodalo napřímo. A to je jakoby zásadní věc, která vlastně říká, že velká část toho, co šla na kupony, tak by z nějakého důvodu pravděpodobně přímým prodejem nebyla úspěšná. Pak tam byla ještě třetí část podniků, který si stát z nějakého důvodu chtěl v tu dobu nechat, SPT Telekom, banky, ČES a tak dále, distribučky tehdy a tak. Ale ta klíčová informace je, že v tom prvním kole šlo do té privatizace 1500 firem a jejich účetní hodnota, což jako je takový divný údaj, ale byla tehdy 300 miliard korun, ale v roce 92. Jo. A ve druhé vlně to bylo zhruba polovička, to bylo asi 900 firem a ta účetní hodnota byla 150 miliard. A já jsem tehdy v té investiční společnosti byl zodpovědný za research. A ono se vám to bude zdát nemožný, ale já jsem z těch stovek podniků téměř všechny fyzicky viděl. Téměř všechny jsem navštívil a musím vám říct, že 90% z nich by nikdo nechtěl. Takže výsledkem toho, znova ještě jednou řeknu ty čísla, jo, 1500 podniků šlo do první vlny a my jsme si z těch 1500 podniků vybrali zhruba 70. My jako zahraniční investiční skupina jsme z těch 1500 podniků chtěli vlastnit podíly v 70. A to jsme udělali. Mohli jsme, kdyby jsme tam viděli příležitostí víc, tak by jsme šli do víc, ale fakt tím říkám, že prostě víc než 1000 podniků nás v tom vůbec nezajímalo. Jo? A přesto byly privatizovaný, přesto byly uvedený na burzu a přesto každý z nich měl nějaký osud. Z těch podniků, který my jsme koupili, tak jsme třeba polovinu odprodali strategickým investorům. To znamená, jak tady říkal Jaroslav, burza se pomaličku a RM systém se pomaličku rozebíhali, ale ten systém byl opravdu speciální. Jo? Nedalo se u všech těch firem hovořit, že mají skutečně tržní cenu. Takže co jsme dělali? Objížděli jsme Rakousko, Bavorsko, Německo, Velkou Británii a pro všechny ty naše portfoliové podniky jsme hledali strategický investory, protože jsme ani na vteřinu si nemysleli, že CIDem hranice prostě má být veřejně obchodovaná firma. Ale chtěli jsme z toho našeho stejku vytřískat co největší prachy, za který bychom si pak koupili prostě akcie, které už nějaký tržní potenciál měly. Takže když to byly slušný fondy, jako jsme byli my, tak my jsme teprve odpracovali tu tvrdou část té privatizace. Protože Klaus si ani na vteřinu nemyslel, že drůbeží farma Příšovice má být veřejně obchodovaná firma na burze. On jenom chtěl, aby se tyhle firmy dostaly do takového právního režimu, ve kterým v nich ty strategický investoři můžou skupovat ty majority. A tohle se dělo. Takže když držitelem těch stejků byli slušní lidi, což byli především bankovní fondy, anebo lidi, jako jsme byli my, tak se prostě pro ten konkrétní podnik skonzolidovala většina, pak se vykoupily menšiny a ten podnik dalších 30 let v rukou rakouských, německých, francouzských, nevím jakých korporátních investorů žije dál
akorát zmizel z burzy a zmizel z kapitálového světa, ale za férovou cenu. Jenže samozřejmě těch privatizačních fondů bylo víc než 300 a spousta z nich byla založená vexlákama, zelinářema, lupičema, Viktorama Koženejma, který prostě tenhle záměr neměli. Oni vůbec neviděli ten svěřenský rozměr toho biznisu. Oni si mysleli, že ty aktiva v tom fondu jsou autenticky jejich. A když Jaroslav říkal, že chyběly zákony, tak já bych s tím nepatrně polemizoval, protože každý ten fond měl takzvaného depozitáře a to byla komerční banka z malým K. A ten depozitář měl dohlížet, že každý ten prodej těch aktiv se bude konat skutečně na arm's length basis. A pamětníci z vás si vzpomenou, jak Girokredit nahlásil ministerstvu financí podivnej transfer 1,5 miliardy peněz z fondu ven a ministerstvo financí to tam prostě formálně zkontrolovalo, řeklo jo, to pusťte. A těch 1,5 miliardy už nikdo nikdy neviděl. Takže problém nebyl, že nebyly zákony, oni fakticky byli, jo. Akorát nikdo je nevymáhal, protože nikdo nevěděl, co to znamená prostě. A poslední slovo, a tím už opravdu budu končit, čili vedle fondů, který byly od začátku založený jako zločinný, tady byla obrovská část fondů, který tu privatizaci odpracovali. Já jsem hrdej na to, že já jsem byl jeden z těch lidí, kteří tohle udělali. A když tenhle proces vrcholil, tak se objevila vlna nájezdníků v čele s Pavlem Tykačem a jeho kamarádama a vyrabovali zbytek toho fondového odvětví. Takže je potřeba říct, že majetek těch lidí, ty první miliardy vznikly čistou loupeží a to, že se o tom dneska nemluví, mě nevadí, já nejsem ani četník, ani státní zástupce, ale tohle jsou ty věci, které se skutečně staly a které, pokud chcem ty devadesátky rehabilitovat, tak o nich pro Boha musíme mluvit a musíme o nich mluvit adresně, protože jinak je ta story ta, že jsme kradli všichni. Já bych jenom doplnil k tomu právnímu rámci, jak jsem to myslel. Souhlasím s Radovanem, že ty depozitáři, že byly na tu dobu velmi, velmi kvalitní a ty fondy privatizační slušně hlídali. Problém byl ale v tom, že se našla díra a ty privatizační fondy se začaly přeměňovat na pouhé, prosté akciové společnosti právě, aby tady z tohoto dozoru utekly. A ačkoliv se to chystalo několik měsíců, že jo, a pak spousta těch privatizačních fondů se takhle začala měnit. Tam vidím tu loupež asi největší, jo. Tak prostě žádná záplata nepřišla a spousta těch privatizačních fondů se přeměnila na prosté akciovky a ten majetek byl vyvedený a spousta drobných akcionářů přišla o svý peníze. Hele, ale ten hlavní systemický problém podle mýho je prostě v asymetrickém postoji toho individuálního investora a té instituce. Jo? Ten individuální investor do toho reálně investoval 1000 korun československých nebo jakých a trochu svýho času a obrovský kvanta nás jsme na tom vydělali 10 000 a 100 000. Jo, pokud lidi kupovali ve druhé vlně ČEZy a tyhle ty věci, tak ta kuponová knížka měla hodnotu 250 000 a těch 250 000 jste dostali za to, že jste se chvíli trápili u Hospodářských novin a došli jste si někam do PVCčka, prostě do PVTčka potvrdit kuponovou knížku. Takže vždycky je jasný, že prostě tady musela zůstat obrovská široká vrstva lidí, kteří na tom prostě vydělali. A ten celý trouble je v tom, že když mám náklady 1000 korun a jenom upside, tak mám strašně omezený benefit v tom se o ty svoje aktiva rvát. A celý ten trouble nastal v tom, že souhlasím s Jaroslavem, že ty depozitáři byli fajn, ale každý z nich by to u soudu projel. Jenomže
nikdo žádného depozitáře z těch DIKů nebo z nějakých sdružení DIKů nikdy k soudu nedal. Jo? Čili prostě easy come, easy go, a když se ty lidi o ten svůj majetek nervou, tak jsou prostě ovce, který někdo ostříhá. Já to nehájím, já jenom říkám, že i dneska spousta problémů v naší společnosti je z toho, že prostě se nedostatečně rveme o svý práva. Ale on to, přátelé, nikdo za nás neudělá. Tak tady zazněly úplně skvělé věci ohledně těch devadesátek. Já než ještě budu pokračovat navazující otázkou, tak upozorním, že Radovana i Jard bude sledovat na Twitteru, kam píšou hodně zajímavé věci, takže určitě doporučuji jejich Twittery. A ještě u těch devadesátek zůstanu, tak to překlopím do takového trošku jako sci-fi. Co byste poradili sami sobě, kdybyste se mohli o těch 30 let zpátky vrátit? Co byste třeba poradili k sobě, jak se chovat ke svým penězům, do čeho investovat? Nechci, aby to zaznělo něco ve stylu jako čísla ve sportce, ale co byste sami sobě třeba poradili, Jardo, co by sám sobě řekl? No tak založil bych si nějaký privatizační fond, založil bych si něco, co měl Viktor Kožený nebo Petr Kellner, a takhle bych to udělal já, protože to bylo něco úžasného. Já jsem byl ještě tehda docela mladý, i když ty kluci jsou celkem asi v podobný věkový, nebo ne moc starší, jako Žený možná ani ne, ale ten přišel zvenčí, že, z Ameriky, a měl úplně jiný přehled, než jsme měli my tady, že jo, to zrovna tak jako Radovan, tím, že studoval v USA, tak samozřejmě měl velký plus. Založil bych privatizační fond a snažil bych se, aby všechny ty knížky nejlépe, aby skončily u mě. Já jsem si tenkrát několik knížek koupil od lidí, kteří tomu vůbec nevěřili a nechtěli se zúčastnit. Tak jsem řekl, tenkrát byla taková ta obliba toho desetinásobku, tak jsem říkal, hele, tak když do toho teda nechceš jít vůbec a nechceš do toho dát tu tisícovku, tak já ji dám za tebe a prostě ti dám desetinásobek. Jestli ti to vyhovuje, tak se takhle pojďme domluvit. No, tak jsem se takhle domluvil a samozřejmě z těch knížek potom vypadlo daleko víc peněz a byli jsme spokojení všichni. Pamatuju na jednu knížku, která se extrémně povedla, bylo tam kolem 500 000, takže to byly nádherný léta svým způsobem. Takže když to ještě zkrátím a zopakuju, založil bych si privatizační fond. Takže titul největšího náfuky samozřejmě dneska získávám já, protože abych neudělal nic jiného. A já prostě, ono to, Jaroslav to hrozně hezky řekl, když popisoval tu kauzu z té malé privatizace, tak já jsem u všech těch projektů, který jsem se nakonec rozhodl nerealizovat, včetně vlastního fondu, tak když ty věci jste dělali opravdu promyšleně, a tehdy ještě nebyl Excel, tehdy se ty programy jmenoval, nebo Excel akorát začínal, tak ono to prostě, když jste si to tam naťukali férově, jak to nevycházelo. A já jsem nikdy nebyl kaskadér a nikdy bych se mi nemohlo stát, že bych privatizoval něco a zjistil, že k tomu patří ještě sklad. Jo. A seděl jsem v představenstvech a v dozorčích radách řádově třeba 20-30 podniků a úplně s pokleslou bradou jsem tam sledoval svoje managementy, který se takhle úplně jako v klidu chovali. Takže já, byť mám jakoby pověst kovboje, tak jsem všechno jenom ne finanční kovboj. A já jsem šel přesně po té cestě, po které jsem chtěl jít. Tak jo, já ještě navážu už od těch devadesátek na další otázku, která by mě u vás hrozně zajímala, protože vy se jako znáte, že ze spoustou úspěšných, jak finančně lidí, tak obecně úspěšných lidí. A mě by zajímalo, kde vidíte třeba rozdíl, jako kde se třeba můžeme nechat inspirovat u lidí, kteří jsou víc úspěšní třeba s financema, nebo dejme tomu, že jim to víc jde. Jestli vidíte nějaké vlastnosti nebo něco, co třeba dělají jinak, kde bychom se mohli nechat inspirovat. Nechám to na vás, dovezmete slovo. OK, tak já budu strašně stručnej. Ta linka mezi úspěchem a neúspěchem kuriozně nevede po pracovitosti, nevede po inteligenci, nevede po kreativitě, nevede po ničem z tohohle,
ale vede jenom po té linii mezi přemýšlet a realizovat. Prostě všichni bohatí lidé šli a realizovali. Domnívám se, že je to kombinace všeho. Být ve správný čas na správném místě, ale taky mít tu odvahu a jít do toho risku, jo? Protože tenkrát bylo všechno nový a nikdo to tady neznal. Dneska ty znalosti jsou úplně jinde. Teď si vemte, že teď se vám otevírají nový obzory a co jako s tím, co jako s tím, že jo. Takže tak jako se to povedlo těm chlapům, kterým byli ve správný čas, na správném místě, měli i štěstí, měli chuť riskovat, tak jednou asi perličku bych jako dodal, že ty úspěšný, nevím teda, jakou zkušenost máte vy chlapy, ale já se domnívám, že ty úspěšnější lidé, že si nezávidí, jo? Nebo závidí si daleko míň. Já mám ve svém okolí poměrně dost úspěšných lidí a nikdy jsem nezaznamenal ani náznak, že bychom si záviděli. Naopak, máme spíš tu filozofii, že naopak, ať se daří všem okolo, že? Protože když se daří všem okolo, tak bude víc lidí do projektu nebo někdo něco vymyslí, přinese, založí se nějaký vehikl. Jo, prostě když prostě bude mít soused jednu kozu a já žádnou, tak já mu nebudu přát, aby mu ta jedna chcípla, ale budu si přát, aby jich měl 10 a s tím, že třeba pak nebude mít čas se o to starat a já budu něj za tu jednu kozičku sloužit. Jo? Možná jsem to řekl blbě, jo? Ale prostě takhle to cítím. Jo, to tak je, ale já mám ještě jednu myšlenku. Já bych hrozně nechtěl, aby to naše povídání vyznělo tak, že bonanza byla v 90. letech a dneska už žádné příležitosti nejsou. Jako nic není vzdálenější pravdě než tahle myšlenka. Prostě všechno, co je nový, obsahuje riziko a možná taky mimořádnou odměnu. Takže tak, jako se nám dneska zdá logický mít svůj privatizační fond, tak se za 10 let bude zdát všem logický mít velkou část úspor v Bitcoinu. A ono je to jako s tím Kolumbovým vejcem, prostě když to pak naklepnete na tom stole, tak to připadá jasný všem. Jo, naprostý souhlas. Tak jako byly 90. suprový v něčem, je taky třeba říct, že spousta firem popadalo, jo, v těch 90. letech. Ta kondice opravdu potom Koušovi nebyla bůh ví jaká. A tak prostě každý to období přináší nějaké příležitosti, jen nevíme, který jsou ty správný. Že? A budeme to samozřejmě vidět za 10 let, si budeme říkat, no, to bylo tak jasný, že ten Bitcoin byl naprosto úžasný a to bylo ono. Že? Tak jako třeba ty technologie, který třeba já si pamatuju Amazon, že stál za 300 dolarů a nikdo to nechtěl, protože to bylo drahý, jo? Že už tenkrát to byla předražená firma za 300 dolarů a když ta akcie stoupla na 330, tak jsme si s kolegou říkali, to jsme do toho měli jít, no ale tak škoda, no kdyby přišla nějaká korekce, tak se za 300 nakoupíme. No a korekce přišla, akcie propadla na nějakých 305, no my jsme říkali, no tak jde to naším směrem, počkáme si na těch 300. No a samozřejmě víte, jak to dopadlo, že 300 už nikdy nebylo a dneska je přes 3000. Tím si říct, nebo respektive potvrzuju to, co říká Radovan, každá doba přináší nějakou příležitost. A já bych řekl, že ta současná doba přinese opravdu obrovskou. Já tady nechci nikoho unavovat takovýma těma konzultantskýma pindama, co všechno se stane za rok, 5, 10, to nemá smysl. Ale to, co jsem si jistý, že ten Evropský fond obnovy, ten infrastrukturní balíček ve Spojených státech strašně urychlej přechody k moderním technologiím. A každý z vás, který uvažujete o tom, že buď jako pasivní investor nebo aktivně vstoupíte do obnovitelných zdrojů energie, do prostě všeho, co se tohodle moderního, zeleného, bezkarbonového světa týká,
Tak za mě je to ta kuponová knížka 21. století. Jsou to například ty fondy ESG, co naznačuje Radován, ale jsou to třeba pořád ještě ty technologie. Já si třeba nedokážu představit, že ten Amazon, který za 3 roky, byť je takhle ohromný, kolosální, tak on se zase zdvojnásobí. Tak je jasný, že se tohleto bude muset promítnout i do ceny akcí. Tak jako ta pilulka se za 3 roky zdvojnásobí. Jo? Tak jako ta Alibaba. Prostě e-commerce se mi líbí úžasně. Jo? A myslím si, že pořád ještě je to relativně na začátku. Technologie, vůbec všechno, co se týká internetu, tak si myslím, že jsme relativně na začátku a že za 10, za 20 let se budeme divit těm cenám, co uvidíme. Já souhlasím a řekl bych, že celý funk čeká pořád jako neuvěřitelný další růst a ten pohled do toho zpětního zrcátka v tomhle hrozně klame. Je to přesně to, na co správně upozorňuje Jaroslav, že prostě už jsme si tolikrát říkali, že to je strašně drahý, že oni se ty kulisy pořád mění. U toho Amazonu je to fakt nádherně vidět. Jo. Já si pamatuju, že opravdu od těch 300 dolarů, že permanentně čtu, jak ten Amazon je drahý. A tak jsem jednou teda zavřel oči a za 1000 jsem si ho koupil. Za 1100 jsem si utřel čelo a vypadl jsem z něj, že jo? Ale jako kdybych to býval koupil a zavřel oči a vůbec ty akcie nesledoval, tak bych udělal to nejlepší, co jsem udělat mohl, jo? Tak, ale co chci říct, že opravdu ten Amazon od začátku je předražený, vlastně i dneska je předražený a bude předražený za 10 let, že jo, snad. A takhle to je, no. Já jsem se chtěl ještě vrátit k Radovanovi, jak mluvil o těch technologiích, protože vím, že jste zmiňoval jeden fond, myslím, od Vanguardu, který pokrývá vlastně technologické tituly, takže pak nemusíme přímo dělat stock picking, vybírat jednotlivé akcie, ale přímo investovat do fondu, jenom jestli bys toho zmínil. Jo, to je můj oblíbený Vanguard Information Technology Index Fund, ETF. Jeho samozřejmě performance za poslední kvartál nebude žádný zázrak, ale za poslední rok dneska jsme na nějakých 377 dolarech a před rokem jsme byli na 224. Jo. Takže to je něco, co doporučuji lidem furt, zejména těm, kteří si budují penzijní fond. Jo? Asi bych neřekl, abyste si to někdo koupili, když máte na 6 měsíců volný peníze, ale na 6 let zcela jistě. Takže se to jmenuje Vanguard Information Technology Index Fund. Jo, díky za skvělý tip. Já na něj sám rozhodně mrknu. Já ještě teďka přejdu k dalším tématům, které probíhaly na Twitteru, protože tady mám ještě dvě, které jsou fakt jako hodně zajímavé. Ještě upozorním posluchače, že pokud se budete chtít na něco zeptat, tak pak předám slovo a určitě se budete moct zapojit do diskuze. A vím, že na Twitteru proběhlo to, u vás Radované, indexy se dostaly na svá historická maxima a lidi obecně napadá, je teďka ještě dobrá doba nastupovat do amerických akcí, když jsme teďka na těch historických maximech. Jasně, to je na dlouhou debatu. Ty z vás, kdo to zajímá, tak bavil jsem se o tom s Lenkou Šánovou v jejím podcastu a jenom rychle to zopakuju. V prvním kvartále probíhala rotace z technologických do hodnotových akcí. Ta byla daná nárůstem yieldu na 10letým americkým bondu a strachem z toho, co bude dál. Tak dneska jsme tenhle strach setřásli. Ten yield z toho bondu trošku slezl dolů a nevypadá to, že by přelezl 2, což byla jako taková hranice, která nás fakt všechny děsila. Zase někde v tom podcastu vysvětluji, proč jsou prostě tyhle čísla důležitý. Dneska se dá říct, že budeme pravděpodobně zbytek 2021 v nějakým jakýmsi hybridním módu, což asi bude i slovo roku 2021, protože školy budou hybridní a v kanceláře budou hybridní a tudíž i investiční strategie bude hybridní. To znamená, budou dobrý kupy jak mezi těma value stocks, já vždycky říkám, kupte si Caterpillar
a takovéhle věci, které prostě budou těžit z toho očekávaného infrastrukturního boomu, jak ve Spojených státech, tak jinde na světě. Ale kupujte si klidně i funk, protože všechny ty tituly z toho fangu mají před sebou pro příští 3 roky víc než 20% růst. A je to to, co říká Jaroslav. Prostě když se ta firma v 3-letým, 4-letým, 5-letým horizontu zdvojnásobí, tak na té ceně to musí být vidět. Já bych jenom dodal, že asi bych už to tradiční odvětví, tu starou ekonomiku asi zrovna nekupoval, protože tou rotací se dostaly ty akcie na dosti vysokou úroveň, na můj vkus, a radši bych se teda držel těch technologií. A jestli kupovat nebo nekupovat v dnešní době, kdy spousta lidí říká, spousta odborníků říká, že ten trh je přepálený, samozřejmě zase část odborníků říká, že ani náhodou, tak já se domnívám, že určitě nakupovat ano, i s tím rizikem, že třeba dojde k nějakému propadu, protože nechat ty peníze někde na spořícím účtu, to je to nejhorší, co člověk může udělat. A v době takhle levných peněz bych prostě zavřel oči a začal kupovat. Tak jako nemusí ten investor nakoupit za všechno, že jo, to nemusí, ale prostě mít nějakou strategii a začít nakupovat a přijde-li nějaká korekce, tak prostě nakoupit ve slevách a koupit všechno, co se hýbe ve slevách. Myslím technologie, jo? Nemyslím tu starou ekonomiku. Tak já budu pokračovat ještě dalším tématem z Twitteru, který mě hodně zaujalo o Velikonocích a vím, že pod tím vznikla celkem zajímavá debata pod tím tweetem. Já ho teďka budu citovat. Co si myslíte o lidech, kteří bohatnou spekulací na burze? Je morální vydělávat si tímto způsobem? Já bych se vás hrozně rád zeptal na váš názor. Co si o tomhle tom myslíte, jak byste odpověděli? Nechám na vás, dovezme slovo. Tak já se toho ujmu. Já přeskočím to, co je zjevný, a řeknu, že dle mýho názoru existují způsoby, které etický nejsou. Tím zároveň říkám, že všechny ty ostatní etický jsou. Zejména, co není etický, je využívání děr v regulaci a vyhýbání se reportingu a vyhýbání se férovému informování ostatních účastníků trhu. Jo? Takový ten nejbrutálnější zločin tohoto směru je insider trading. To znamená, když dělám někde ve firmě a vím, že prostě dividenda, kterou trh očekává, nebude 20, ale bude 100, tak tohle zneužití je samozřejmě vrcholně nemorální a je i kriminální. My jsme ale minulý týden byli svědky rozměrově teda bezprecedentního skandálu, ale který využíval něčeho podobného, a to byl ten kolaps family officeu Archegos. Jo? Ono každý den vylejzají na povrch víc a víc a víc, jak to opravdu bylo. Teď já se tou story nechci zabývat, že sama o sobě by vydala na celý pořad, tak s tím nebudu nudit, ale jenom chci říct, že včera se ukázalo, že všechny ty banky, které financovaly ty pozice v těch akcích a ty akcie jim propadly, tak měly údajně dohodu, že úplně v klidu, bez publicity, budou ty akcie pomalu prodávat. A Morgan Stanley tu dohodu nedodrželo a všechny ty akcie hodili na trh v tom bloku a tím odpálili tu atomovku. Jo. Takže to, co stálo u začátku, bylo, že ten Archegos využil toho, že měl právní strukturu, která ho nenutila reportovat pozice, který ve skutečnosti držel. Takže nikdo z ostatních účastníků trhu nevěděl, co se tam děje. To je pro mě taky neetický. No a poslední věc, kterou nemám rád, je fronting a churning, což jsou takový dvě opravdu jako nectnosti makléřů, kdy v rámci krátkého času upřednostňují svoji knihu před knihou klienta, a to je v podstatě taky kriminální chování. Tak já začnu trošku obecněji. Na kapitálový trh by si primárně měly chodit firmy pro peníze.
Dnes třeba to není až tak obvyklý, protože dostávají velmi levné peníze od bank. I tak to IPO je docela častý a takhle by to podle mě mělo vypadat. Jo? Že firma si jde pro peníze na burzu, investoři upíšou, dodají peníze firmě, sami drží akcie. A aby to vůbec mohlo fungovat, tak musí mít možnost ten investor, který si tyhle ty akcie koupí, mít možnost je i někdy prodat. Buď to dostane nějakou dividendu, anebo se mu ta akcie zhodnotí. Ale když nebude kapitálový trh, no tak prostě ta firma tam nepřijde, spousta jich nevznikne, no a ten investor by neměl kde prodat. Že? Takže proto i ten sekundární trh je nesmírně důležitý, aby ten investor ty akcie, ty peníze, které kdysi poskytnul, aby je mohl zase prodejem akcí dostat zpátky. Například u nás přišla pilulka, udělala IPO, dostala peníze, my jsme dostali akcie, když ty akcie mě přestanou bavit, můžu je prodat, ty peníze si stáhnout zpátky s nějakým ziskem a takhle by to mělo fungovat. Když prostě ten kapitálový trh nebude, tak spousta zajímavých firem nevznikne nebo nebudou tak velký a poškodilo by to celou ekonomiku. Zákaz burz třeba. Dále jsme přešli na dotazy posluchačů. Haló. Ano, slyšíme. Nepřišel jsem úplně na začátku, přišel jsem postupně, jak jsem sednul do auta. A chtěl bych se Radka asi zeptat, nakonec Jarda o tom tady mluvil, o akcích vlastně e-commerce firem, byla tady zmiňovaná pilulka. V podstatě dá se říct, že posledních nějakých 8 let celý e-commerce trh vlastně roste nějakou, řekněme, u nás třeba 18-20%. Dá se očekávat, že podobným způsobem by měly růst teoreticky v podstatě i akcie, byť samozřejmě ziskovost nevždycky kopíruje ten růst trhu jako takový. Takže za mě, jaká je, jestli je dobrá strategie investovat právě do tady těch e-commerce firem, ať už to jsou samozřejmě jako globální hráči Amazon, Ali a podobně, a doplňovat to takovýma těma akciema, já tomu říkám jakoby emotivní akcie, to jsou takový ty akcie těch love brandů a podobně, které jsou velice dobře samozřejmě, jsou náchylné na momentální nálady a často jsou třeba přeceněný. Tak jestli tohle třeba ty e-commerce akcie z dlouhodobého hlediska a tady tyhle ty emoční akcie, ať už to jsou různý Tesly a podobně z krátkodobého hlediska. Děkuju. Já jestli můžu, tak odpovím na ten e-commerce. Tenhle týden UBS zveřejnila 100-stránkovou studii, opravdu detailní, kde popisujou během příštích pár let ve Spojených státech, kolik retailů a v jakých oblastech zavře právě díky e-commerce. Jo. A říkají, že zhruba 80 tisíc obchodů, což je 9% toho retailového trhu, zavře během příštích 5 let. A koncentruje se to do to, co by vás asi napadlo, odívání, spotřebitelská elektronika, potřeby pro domácnost, sportovní vybavení a takovýhle věci. Takže za mě všechno, co jde e-commerceovat, tak já bych kupoval. No tak já jenom doplním. E-commerce je můj nejoblíbenější sektor. Mám Alibabu, Amazon a Pilulku. Je to snad 95% mýho portfolia za tyhle ty tři tituly a domnívám se, že tím, jak ty firmy robustně rostou na tak ohromným rostoucím trhu, takže ještě zdaleka neřekli poslední slovo. A taky se domnívám, že když by potom přišel nějaký výplach, což se samozřejmě může stát, korekce samozřejmě přijít může, docela vydatná, na medvěda nevěřím, na to je v systému příliš mnoho peněz a další se dosunou.
tak si domnívám, že je tam člověk i dobře schovaný, jo? Že prostě jestli ta firma se zdvojnásobí za pouhý tři roky, tak tím, že se kouká na tu valuaci versus tržby, tak se samozřejmě stejně takhle promítne i cena akcí. Samozřejmě může se stát, že trh pak jednou, nebo ty investoři si řeknou, hele, ale to už takhle nebudeme tak koukat na ty tržby, budeme víc koukat na zisk, že jo, na cash flow. To se samozřejmě může stát, ale tyhle ty firmy s e-commerce, jak třeba Amazon, tak oni samozřejmě dorostou do těch výšin, kdy pak začínají mít i brutální zisk a brutální cash flow, což samozřejmě bude časem čekat i ty menší firmy. Takže za mě e-commerce rozhodně ano a momentálně snad nevím o takovým jakoby jistějším, bezpečnějším odvětví, jestli se to tak dá říct, růstovým. Díky za vyčerpávající odpověď. Já dám slovo Honzovi, ještě který se hlásí. Dobrý den. Mě by zajímal váš názor na to i na investici do Berkshire Hathaway. Jestli to má smysl. To je takový rodinný stříbro, tam nemůžete šlápnout špatně. Hele, já si myslím, že to v pořádku, že buď to tak, anebo S&P 500, anebo technologický fond Vanguardu. Myslím si, že tady když to koupíte fakt na dlouho, tak nemůžete udělat chybu. Mně se tam líbí, že ještě nevím, jestli polovina toho portfolia, že není na burze, což má taky své kouzlo. Takže za mě rozhodně ano. A dokonce to splňuje i tu kategorii toho love brandu, protože Berkshire Hathaway je asi kromě toho, že to je dobrý aktivum, tak je to i fascinující příběh. Já třeba ho nemám a mít asi nebudu, ale může se stát, že teda stane se to zcela určitě, že jednou Buffett odejde a v případě, že by to investoři nesli velmi nelibě, tak při nějakým větším propadu bych si nakoupil. Jardo, ty tady nepředpokládáš, že když Buffett odejde, tak že to bude mít jako zásadní vliv na ten business Berkshire Hathaway? Hele, těžko říct. Buffett je ikona a když prostě odejde, tak já nevím, co se jim bude honit v hlavě. Jo? Že může se stát, že se nestane vůbec nic, ale může se taky stát, že prostě ty emoce převládnou a pošlou to dolů třeba o 5-10%. Že jo? Pak to bude příležitost pro mě. Co si budeme povídat, kapitálové trhy efektivní nejsou a co mají s nima emoce, co mají emoce i s těma zkušenýma traderama, tak proč ne tam, že jo? Takže může se to nastat. Když to nenastane, tak nic, že těch příležitostí tady máme spoustu. A když to nastane, tak já budu připraven. Hele, já mám na tohle jenom jedno strašně kratoučký téma, který si myslím, že stojí za zamyšlení. Já kromě akcí taky sleduju investiční automobily, což jsou většinou ne jenom starý auta, ale často jsou to starý auta, jo. A ono na těch investičních automobilech se děje něco, co se děje na výtvarném umění, že ty nejstarší auta, které by z logiky věci měly být nejdražší, tak nejsou. A nejdražší je to, co si pamatujeme, když jsme byli jako kluci a měli jsme to na zdi, jo. A teď se děje to, že ty lidi, co jsou o tu generaci o dvě před náma, tak jdou opravdu do důchodu nebo umírají a prodávají ty sbírky a ty věci se dostávají na trh. A teď investoři do Berkshire Hathaway, ten retail, je spousta z nich, jsou to boomři nebo část dokonce ještě Silent Generation. Jo. A ono tam dochází k tomu, že ty lidi, když přicházejí do nějakého jakoby věku, tak jdou do těch nejméně rizikových aktiv, což jsou nějaké americké poukázky a podobné věci. A já si myslím, že přesně Berkshire Hathaway
že může se dostat do situace, že prostě zaznamenají odstup ze slávy prostě proto, že těm mileniálům to vlastně nebude nic říkat. To je hodně zajímavá myšlenka, tyjo, ale jako dává to smysl, každopádně. Vlastně jsme v naprostý shodě. Jo. Může se to opravdu stát a i když to portfolio těch firem je naprosto úžasný a Buffett vybudoval úžasný impérium, tak prostě až odejde, tak to už nebude třeba tak sexy. Tak jo, já jsem se snažil obsáhnout ty témata, které jsem nastřádal přes týden na Twitteru. Snažil jsem se jakoby zmínit ty úplně nejvíc jako lajkované věci. Nevím, jestli vás ještě něco napadá, Radované nebo Jardo, co by jsme tady dneska měli zmínit, co je fakt jako aktuální, o čem byste se rádi pobavili. Já bych se chtěl zeptat Jaroslava, jak vypadá jeho scénář na COVID v České republice do konce tohoto roku, protože pro českou ekonomiku je COVID a jeho nezvládání naprosto zásadním driverem. A já na to nějaký názor mám, ale zajímá mě, co si o tom myslí Jaroslav. No, já se domnívám, že s tím COVIDem to nebude nic tak úžasného. Ty čísla třeba klesnou vzhledem k tomu, že se bude oteplovat, že bude navočkováno a že bude i nějaké promoření, takže tyhle ty tři faktory asi povedou k tomu, že ten COVID se jakoby utlumí. Jo. Ale už nejsem takový optimista, jako jsem byl loni v březnu, že jsem si říkal, dobře, tak SARS-2, dobrá, tak SARS-1 tady přišla, byla tady někde půl roku, zase vyčichla, tak ta dvojka bude to něco podobného, dobře, bude tady díl. No ale teď už prostě ten optimistický náhled nemám a myslím si, že ten COVID tady s náma bude ještě hodně dlouho a je to jeden z důvodů, proč tak preferuji e-commerce, že prostě tohleto bohužel nebo naštěstí, z jakého úhlu se na to podíváme, právě nahrává e-commerce. Neže by tenhle ten sektor nerost. On by rost brutálně i tak, ale tím COVIDem chytil řádnou akceleraci, která hned tak neodezní. A pokud třeba bych vzal třeba jiný sektor, příklad třeba banky, tak zase vyplývá to z toho, že když jsem loni viděl ty banky, nechci říct na kolenou, ale prostě tu monetu za 50 a komerčku za 500, tak jsem se domníval, že i když jsem vnímal všechny ty rizika logicky, tak jsem si myslel, že jsou správně zaprajzovaný nebo až jako příliš, jo? Že prostě ta panika na tom trhu, že ty akcie zdemolovala až příliš. No a teď, když ta moneta je třeba zpátky na 80, a komerčka, když začala lízat 700 ze spoda, tak už mě ty banky třeba tak sexy nepřipadají, protože nevím, co všechno se vyvrbí v bilancích bank a ty úvěry, i když udělali zajímavé oprávky, zejména ta moneta na tu svoji velikost, tak prostě ten bankovní sektor mě teďka nepřipadá vůbec sexy. Jo? A když ještě teďka vidím ty piráty, jak budou chtít šátrat po té bankovní rani. Prostě ten COVID si myslím, že poškodil tu ekonomiku a ještě poškodí víc, než třeba já jsem si myslel loni. A i když nás příští rok čeká opravdu jako solidní růst, domnívám se, protože prostě ta základna bude nižší, tak v té Americe to bude mnohem zajímavější, případně v té Číně. A já třeba mám s Radovanem úplně stejnou strategii ohledně třeba evropských akcí, že prostě ty nebrat a domnívám se, že třeba Američani se s tím dokážou poprat daleko líp, takže z těch cizích aktiv mám téměř všechno v Americe. Teď teda i v Číně, ale obecně velmi často v Americe. Jestli se to povede rozejbat ty ekonomiky, tak zejména v té Americe. Jo. A myslím si, že v Americe třeba 6% HDP pro mě bude zajímavější než třeba v Číně v 9%.
Takže jsem si dal do stroje kopírák a teďka si to můžu jenom dole podepsat, protože já to vidím Jaroslavě jednak jedný. Dobře, to mě těší. Tak jo, no tak doufejme, že to dopadne líp nakonec, než předpokládáte, protože už to začíná být docela dlouhý. No, já teďka vidím, že už se nám nikdo o dotaz nehlásí. Tak můžu mít dotaz já ještě taky na Radovaná? No určitě, určitě. Ne, bude takový přátelský šťouchnutí. Jak vidíte Radované, že Bakala a OKD, že, když to takhle zjednoduším. Jestli můžu jenom takovou drobnost, že to není černobílej případ, jo? Protože když třeba Socani prodávali, protože ODSka to dopustila, ovládnutí OKD, tak když prodávali ty akcie za OKD za 1000 něco, tak dost často jsem, nechci říct, že hájil, ale vždycky jsem říkal, jestli ty lidi, co říkají, že to prodali takhle levně, úžasně, jo, 1000 a něco za akci, tak kde byli ty lidi, když to OKD stálo 200-300, jo, kdy po něm prostě neštěk pes a nikdo ho nechtěl, jo, a ty aktiva tam byly furt stejný. A pamatuju, kdy OKD bylo 60 korun a kdy jsem si ho kupoval, jo, takže jenom jako, že nic není tak černobílý. Tak teď, jestli bys mi třeba, jestli by bylo možný ten pozitivní příklad toho Bakaly v OKD. Hele, já mám v OKD 3 příběhy. Jo. Když jsem tady vzpomínal, že jsem pracoval v Credit Anstalt Investment Company, tak největším akcionářem byl Angličan a ten nám zakázal v té privatizaci kupovat jakýkoliv heavy industry a jakýkoliv doly a tyhle věci, byť nám to v těch Excelech vycházelo skvěle, že on si pamatoval útlum uhlí ve Spojeném království a prostě řekl, ne, tohle nedopadne dobře, je to jenom otázka krátkého času. Jo. Takže ať s Bakalou, ať s Koláčkem, ať s Frantou Štěpánkem, ať s Čezem, prostě my jsme generace, která zažila začátek privatizaci a konec uhlí. Takže to je jako první věc, že spousta těch dějů by se dělá no matter what za druhý. Zdeněk Bakala se obohatil na úkor dvou jakoby constituencies a ta jedna jsme byli nepochybně my, daňoví poplatníci. Jo. Ta privatizace byla naprosto komická a všichni si pamatujeme, jak tam prostě byla konkurenční nabídka, jaký vláda nepřijala. My, co jsme dělali tehdy v bankách, tak jsme vlastně byli rádi, protože ten privatizační úvěr tu firmu nijak nezatížil a jenom to portfolio těch bytů mělo tehdy větší cenu, než byla celá privatizační cena za ten podnik. Jo. Takže my jako bankéři jsme byli rádi, že máme dobrýho, kredibilního klienta a že to není takovýto LBO, který tu firmu úplně prostě zdestruje. A třetí věc, ty největší zisky, který ten Bakala a ty lidi kolem mě udělali, ale nešly na úkor daňových poplatníků, ale šly na úkor investorů. A tam já zase už bych jako doteďka to pro mě byla jakoby celkem OK story, ale ta story, která následovala, to znamená to umělý nafouknutí té bilance toho, jaký uhelný zásoby tam skutečně jsou nebo nejsou, to opresování té emise a všichni, no všichni asi ne, ale Jaroslav, my si pamatujeme přece, kdo to uváděl na burzu a za jakých podmínek a proč se to dělo a td. Takže ono to prostě ukazuje, že peníze přivádějí lidi na cestí, že i renomované firmy jsou ochotné vidět na jedno oko nebo pokud možno na žádný oko, když si to oko zacpou pořádnou fakturou. A tohle se trošku bojím, že je průvodní jev každý společnosti, která vyleze z pralesa a začne se oblíkat. Hezky řečeno. Já bych ani nezazdíval ODS anebo ČSSD, že to takhle
uvozovkách levně prodala, protože tenkrát ty aktiva byly levný vlastně všude, ať se člověk podíval na jakýkoliv podnik, tak téměř všechno bylo úžasně levný. A jenom připomínám, to OKD stálo 60 korun, když ho potom prodávali přes tisícovku. U toho pana Bakaly mě spíš mrzelo to, že on tam vlastně nevstoupil jako strategický investor, že on tam vstoupil jako investiční investor, jako dravec, který prostě ty aktiva rozparceloval, vytahal, co možná šlo, ty byty, který údajně slíbil prodat za 40 tisíc, což možná mohl někde říct, nicméně nic takového podepsaného nebylo, myslím teda. Takže vybral byty, prodal, co mohl prodat, zinkasoval a pak si zase vyplatil dividendy, takže takhle vytahal desítky miliard. Já netvrdím, že by třeba ten útlum, že by nepřišel. Naopak, naprosto souhlasím, Radované, ten by přišel v každém případě. Ale tím, že vytáhnul už potom jenom ty důlní aktiva do NVR, nebo tu výrobní činnost, tak pak to bylo velice, velice náchylný na sebemenší otřes a tím, že je to cyklický období nebo sektor, tak bylo jasný, že to musí lehnout, jo? A že ty investoři tam teda zaplakali. Kdyby tam ty aktiva nechal, samozřejmě kdyby, že jo, tak by NVR bez problémů přežilo s tím, že stejně by se ale tomu útlumu nevyhnulo, ale bylo by to třeba za ty peníze toho OKD. Jo? Takže za mě to udělal jako úplně perfektně, nikoho nevolat jako vyloženě, že by někoho okrat, tak to si nemyslím, ale prostě jestli bychom mohli někomu vysvětlovat nebo vysvětlit nějakým cizincu, co je to tunelování, tak myslím si, že by tohle to mohlo být ono, jo. Asi jo, ale já říkám, kdybych chtěl najít horší kauzy vytrýznění minoritních akcionářů, tak pro mě by to teda určitě nebylo OKD, ale právě ta třetí vlna té fondové privatizace, protože tam ty lidi odešli fakt s nulou. Jo, určitě bychom našli spoustu příkladů, kde to bylo opravdu velký. Tady to bylo v desítkách miliard u jednoho jediného podniku. Jo, souhlasím. Tak já dám ještě slovo posluchačům, protože se nám tady hlásí Lukáš. Takže Lukáše pozvu. Ano. Tak já bych jenom na začátek chtěl hrozně moc poděkovat vám všem, který si takhle našli čas a vzdělávají se, a hlavně teda Radovanovi, Jaroslavovi a Vojtovi. A měl bych na vás tři takovou otázečku. Já pracuji delší dobu v bance a já zejména pracuji hodně s podílovýma fondama. A samozřejmě všimnul jsem si toho trendu ETF a občas tím jako narážím u těch klientů a přiznám se, že by mě hrozně zajímal váš jako názor, jak se vy k tomu stavíte jako ETF versus podílový fond, protože já se přiznám, že jsem asi možná jako trošku naivní, ale já prostě ten svůj podílový fond, co mám od Amundi, zbožňuju teďkon v rámci asi nějakých 3 až 4 let, protože pravidelně investuju a zažil jsem si samozřejmě menší otřes roku 2018 a 2020, tak tam mám prostě performance nějakých 17-18% per annum. A mně to jako nepřijde úplně tak jako špatný na to, že tam prostě pošlu ty peníze a de facto se nestarám. Takže za mě jenom otázka, jak vy to vidíte, prostě ETF versus podílové fondy, protože mně přijde přece, přijde mi takový jako zvláštní, že ty ETF, ačkoliv jsou jako nízkonákladové, tak prostě já jsem zvyklý, že když jako je něco de facto zadarmo nebo bez poplatku, tak že to přece nemůže být jako lepší než nějaká placená služba. No, tak já se domnívám, že bychom museli teda srovnat celou řadu ETF a podílových fondů a já se nedomnívám, že za tu desetiletou historii, že by ty podílové fondy z toho vyznívaly nějak výrazně líp. Jo. Dokonce si myslím, že díky té nákladovosti to bude přesně obráceně. Samozřejmě, že tam ty přírůstky jsou zajímavý, ale to je u
U obou, jo? Jak u těch podílových fondů, tak prostě je to jednoduchý, že? Jestliže tady máme od roku 2009 tak silný býčí trend, tak prostě jenom neumětel by v tom fondu, ať už je to ETF nebo podílový fond, tak jenom neumětel by nevydělal velký peníze pro ty svý klienty. Určitě by se dala najít kritika ETF, a to oprávněná, protože tím, že vy zjevně se vyznáte podle té otázky v té problematice, tak víte, že prostě ty ETF tím, jak musí nakupovat prostě nějaké svoje benchmarky nějakým způsobem, tak to prostě má nějaký dopad na ten trh. Tak to je první věc. Jo. Druhá věc je, že určitě já bych ty podílové fondy nezatracoval, ale spíš bych se bavil o investičním stylu, kdy ty ETFka jsou pro mě instrumenty řízený často pasivně, kdy skutečně jako investor přesně vím, co si chci koupit, a nějakou základní alokaci aktiv si dělám na úrovni mýho portfolia, kdežto dovedu si představit, že pro spoustu investorů tohle může být neřešitelný, že chtějí naopak aktivně řízený produkt, který má nějaký guideliny, ale v rámci toho se pohybuje relativně velmi volně a já jsem třeba přilákaný jménem toho portfolio manažera nebo jménem té firmy nebo minulou performance. Takže já bych nikdy neřekl, že jedno je lepší než druhý. Prostě já mám taky někdy chuť na hamburger a někdy na palomu u babiše. Jo. A asi by mě nebavilo jíst každý den prostě do smrti jenom to jedno. A takhle si přesně myslím, že to je s těma ETFkama a podílovýma fondama. Já třeba, když si chci koupit třeba příklad ty technologické tituly a nechci vybírat nebo finanční nebo jakýkoliv jiný, tak si prostě pořídím nějaký ETFko a koupím si portfolio bank a nemusím koukat na konkrétní tituly nebo technologií jakýkoliv bio, že jo? Takže mně se prostě líbí víc, ale je to otázka vkusu. Protože vy jste profesionální investor, jo? To je přesně to, co já říkám, že z těch ETF se jako z těch stavebních kamenů bezvadně staví, ale ne každý na to má a ve všech významech toho slova a pro něj pak skutečně si umím představit, že může být lepší nějaký aktivně spravovaný sexy fond, možná je to i lepší téma pak na Mejdan někde. A určitě je to lepší, nebo cokoliv je lepší, než mít ty peníze na účtě, na nějakém spořícím účtu a bát se o ně přijít. Tak mít peníze na spořícím účtu, to je snad zločin a mělo by se to trestat, nebo já nevím. Vy už na základních školách a kdyby to jenom šlo, tak bych se docela přimlouval. Já si nepamatuju, kolik to číslo bylo, ale když Spořka rušila vkladní knížky, tak nejenom, že na těch vkladních knížkách měli lidi strašný nesmysl. Já se bojím, že to bylo třeba 140 miliard, to není možný, tak to muselo být třeba 14 miliard. Jo. Ale co je úplně komický, že když se ty vkladní knížky zrušily, tak tam pořád zůstaly asi 2 miliardy, o kterých se nikdo nepřihlásil. Tak Jaroslave, možná jsme tam měli zajít a říct, že jim to aspoň budeme spravovat. No, já mám pocit, že to dokonce nebyly 2 miliardy, ale 5 miliard, ale určitě to byly miliardy. Je to tak, no. Vím, že kvůli tomu klienti chodili a že spousta těch peněz jako propadla právě na fond. Já bych ještě k těm ETF-kám a k těm aktivně spravovaným fondům, jelikož jsem sám z banky a ten dotaz mi přijde fakt na místě, protože dneska spousta třeba mladých lidí začala investovat pomocí ETF-ek.
Ono je totiž dobrý přemýšlet, jako pro koho ten produkt je konstruovaný. Jo? A v té bance dost často ten člověk s tím aktivně spravovaným fondem, který je samozřejmě dražší než to samotný ETF, tak dostane nějakého investičního bankéře, který se mu o to stará, který mu nějakým způsobem překládá ty zprávy z toho trhu. A dost často začnou investovat lidi, kteří by ty peníze sušili na spořícím účtu. Jo? Takže tam je jako důležitý říct ten kontrast. A já souhlasím s Radovanem, je dobrý vybírat prostě z obou směrů, jo, jak ETF, tak ty aktivně spravované fondy. Pokud samozřejmě to ETF je pro toho klienta příliš rizikový nebo jakože hrůza, jo, tak samozřejmě ten podílový fond má svoji logiku, to jednoznačně. Má to daleko větší smysl, než aby ty peníze se válely na ulici. Každopádně díky za skvělý dotaz. Já dám ještě slovo Vítovi, který se tady hlásí už delší dobu. Tak dobrý den, díky za super diskuzi. Já bych se chtěl zeptat, jakýho byste mi doporučili třeba brokera nebo platformu, když bych si třeba zítra chtěl koupit nějaký akce, třeba nevím, Tesly, dejme tomu, a jako držet je fakt dlouho, jo, třeba na těch 10-15 let a neprodávat je, případně něco dokoupit, tak jakýho nějakého třeba brokera používáte vy, nebo tak? Díky. Díky za dotaz. Tak já se domnívám, že tím, že jste v Čechách, tak bych si vzal českýho brokera, nejlépe bankovního brokera. Zamířil bych buď to do FIA, do Patrie. Myslím si, že to umí téměř každá banka. Jenom bych třeba vynechal, Radované, promiň, vynechal bych asi Komerčku, protože nemají elektronickou platformu, tam prostě tomu makléři v 17:30 upadne propiska z ruky a už tam prostě nikdo nic neudělá, jo? Že pak v 9 hodin nemůžou reagovat na americké akcie. Takže určitě bych šel někam, kde mají elektronickou platformu. Myslím si, že buď to FIO, anebo ta Patria. A perfektní jsou třeba Wood, nebo možná Saxo, ale jako preferoval bych asi tu Patria a FIO. Případně pro většího klienta na zvážení Wood. Takže to je za mě. Ta elektronická platforma, se domnívám, že prostě v dnešní době je opravdu jako nutnost. A to, že to Komerčka nemá, je trošičku ostuda. Já si pamatuju, že někdy před 7 lety, nebo možná je to i víc, jsem se ptal Radka Neumana, kdy bude mít Komerčka elektronickou platformu, a tak mi říkal, že se domnívá, že za rok. No tak za rok jsem se zeptal, tak že možná za rok. No a když jsem se zeptal za další rok, tak už mi bylo řečeno, že nikdy, jo, nebo něco v tom smyslu. Takže jako makléři jsou tam skvělí, jo, to nic proti. Jenom prostě si člověk nemůže udělat ty některé služby sám. A to myslím, že je chyba. No. Já myslím, že to je o tom, co od toho člověk čeká. Jo. Jo, když bych chtěl obchodovat intraday, no tak nemůžu mít makléře, který zavře, já nevím, v 11 dopoledne amerického času, protože pak bych jako si trošku připadal jako blázen. Jo. Takže to je úplně jako pravda. Mně na Komerčce víc vadí, že přes ně nejde koupit třeba ten Vanguard, že přes ně nejde koupit nic, co je navázaný na Bitcoin, ale přitom samozřejmě Sože v Paříži prostě je krásná velká banka a myslím si, že prostě jsou tady v Praze kluci normálně oportunisti, že to po nich klienti nechtějí a že oni jim právě rvou ty Amundy a tyhle věci, z kterých má banka pěkný provize a ten osobní bankér z toho má taky pěknou provizi a proč by jako se trápili s nějakýma platformama. Jo? Čili já myslím, že vlastně ten rozpor ani neexistuje, že když chci nějaký střádací pomlčka investovací produkt, kde každý měsíc z vejplaty pošlu 3 až 5 000 do něčeho, tak samozřejmě se mi to nejlíp dělá ve svý kamenný bance, protože tam jednou podepíšu smlouvu a dál mě to nezajímá. A když chci aktivně obchodovat, tak musím minimálně teda mít technickou možnost. Já úplně přítel platform nejsem, ale to je na strašně dlouhou debatu.
Ještě k tomu brokerovi bych měl takovou doplňující otázku. Řešíte nějak měnové zajištění? Protože já vím, že jsem se o to dřív pokoušel, že třeba FIOBanka nabízí takzvaný měnový úvěr, ale ono je to relativně drahý. Tak co ty investoři, kteří teda si založí toho brokera, mají to nějak řešit nebo vyměnit do dolaru a prostě to měnový riziko podstoupit? Co byste jim doporučili? Tak nejlevnější je přirozený hedge samozřejmě. Jo. To znamená, pokud se vám podaří ve svým globálním finančním koláči napárovat proti sobě prostě potřebu v té dané měně a aktiva v té dané měně, tak je to ideální. Ono to zní jako nesmysl, ale není. Hele, jo. Prostě spousta aktiv, který si potom za ty finanční aktiva kupujeme, tak sice třeba fakturu platíme v koruně, ale to aktivum je denominovaný v nějakým euru nebo v dolaru a jenom se pro případ českého trhu převrací do korun. Tak to je první možnost. Typicky chci si vydělat na Ferrari, tak si kupuju prostě nějaký akcie, ale to Ferrari, i když tady pak jako mám fakturu v korunách, tak to Ferrari vlastně do té faktury vstupuje v euru. Takže určitě se dá minimálně s tím trochu intelektuálně potrápit na téma toho přirozeného zajištění. A druhá stránka téže mince je nepochopený kurzový riziko. To všichni znáte, to jsou ty pekelný případy těch maďarských hypoték poskytnutých prostě ve švýcarském franku a v podobných věcech. A když ten švýcarský frank pak vyskočil o 30%, tak ty lidi jako byli trošku z toho smutný. Jo. Takže děkuju moc za tuhle otázku. Jako na úrovni retailového investora to vyřešit nedokážete, ale je strašně dobře si uvědomovat. Já osobně se nezajišťuji, protože každý zajištění něco stojí a není to úplně levný. Navíc nevím, jako, kam se to pohne. Toto zajištění se mi moc nezdá. Teda pro mě, že jako byť teda většího retailového investora. Poprvé jsem měl chuť se zajišťovat, když jsem měl všechny peníze v technologiích a někdy v tom dubnu, květnu, nebo prostě když ty trhy hodně narostly a koruna byla hodně slabá, tak jsem si říkal, jakože, že co s tím, že? Protože bylo jasný, že časem ta koruna zase půjde zpátky. No tak jsem to vyřešil tak nějak jakože po česku a ty technologie jsem odprodal a koupil jsem si zpátky české akcie, právě tu monetu ČES, komečku a tak. Takže já jsem to řeším spíš tímto způsobem. Ono je potřeba říct, že my se tady bavíme už po druhý o akciovém investování. A jak Jaroslav, tak já a asi každý z vás máme ambice dosahovat každý rok takových výnosů, kde ta koruna dolar prostě vás nezlikviduje. A myslím, že to fakt v posledních 2-3 letech nebylo úplně nemožné. Ale možná se jednoho dne budeme bavit o bondovém investování, nebo minimálně bychom se někdy měli bavit o tom, co bondy dělají s akciovým investováním, protože to je taky jako nesmírně důležitá věc. A u těch bondařů to samozřejmě problém je, protože tam ta hra se jmenuje trochu jinak a tam bych to samozřejmě řešil. Jo, to samozřejmě, to jednoznačně. Já si myslím, že bude dobrý téma na další Clubhouse, jako investování do bondů, protože já jsem vlastně od té doby, co jsem se nějak začal aktivně zajímat o investování, jak to vždycky byly jenom akcie a myslím si, že i v dnešní době většina lidí uvažuje spíš nad akciema a ty bondy bere jako nějaký, bych to řekl, jako velice nevýnosný typ aktiva, který asi nechtějí úplně vlastnit, jo. Ale to je daný politikou centrálních bank od té světové finanční krize. Ale za mýho mladá se říkalo, kdo chce dobře spát, investuje do bondů a kdo chce dobře jíst, investuje do akcií. Ale Jaroslav i já
si pamatujem, že i na těch bondech se ty lidi moc nevyspali. Jo. Takže pro mě je to, a to jsme možná, Jaroslave, trochu dlužní našim posluchačům, pro mě kreditní analýza a pochopení té kreditní nebo bondový nebo fixed income-ový strany, té akciové investice, je jako umět číst a psát. Jo. A hrozně bych nerád, aby to vypadalo, jako že ty bondy nejsou důležitý, že to toho akciového investora nemusí zajímat. Mělo by. Jo. Kdo to neumí, tak zase nedělá dobře svoji práci. Já si pamatuju, že první můj vstup do dluhopisů bylo kdysi, když tady byla úroková sazba snad 10% a řešilo se, kdy ČNB začne snižovat úrokové sazby. Pamatuju, že jsem volal, do komerčky, že chci koupit dluhopisy a tam byl, to jméno si do teďka pamatuju, ale nemůžu to říct, protože nevím, kde teďka je. Ať je... Jaroslave, nebuďte slušný, řekněte to jméno. Pak si to řekneme spolu. A ten mě zrazoval od toho, že dluhopisy, no to ne, to jako neblbněte a to. No a koupil jsem dluhopisy, kupon tam byl úžasný, že jo, to jsem zmiňoval. No a pak i pro mě bylo docela překvapení, když za 2 roky jsem ty dluhopisy prodával a to tržní zhodnocení bylo ještě vyšší než toho kuponu, jo. Takže to bylo něco jako úžasného. Jestli někdy zase přijdou vyšší úrokové sazby nebo vysoký s tím, že zase třeba centrální banky budou někdy uvažovat o snižování, tak vím, že to je zrovna ono, kdy si ty dluhopisy mám koupit. Dnešní dluhopisy mě nezajímají, protože tenhle ten výnos anemický pro mě není. A abych chodil do nějakých exotických zemí, tak to teda fakt ne. Vyšší zhodnocení nesou snad jenom ty korporátní obligace, ale to je opravdu tak rizikový. To je vlastně třeba dobrý téma na další Clubhouse, jo? Že aby lidi se prostě pokud možno vyhnuli korporátním dluhopisům, který jsou dneska, který nabízí kde kdo a i když třeba ten kapitálový trh je těžce přeregulovaný, tak tohleto je úplně mimo, jo, těch kontrolních orgánů. To prostě si může koupit kde kdo, náhodný kolemjdoucí si koupí korporátní dluhopis a neví o tom vůbec nic a samozřejmě o ty peníze přijde. A jenom takovou perličku, říkal mi kamarád, hele, vím o korporátní dluhopisu, dává to 7%, co mám, nebo 5%, mám to vzít? A já jsem říkal, no ty jsi se úplně zbláznil, no ty chceš o ty peníze přijít. A ono, ale víš co, 5%, to bych asi, já nevím, já to asi vemu. No a tak jsem do něho trošičku hučel, že a furt nic, jo. Tak jsem mu říkal, víš co, tak ty peníze půjč mě za těch 5%. Skoprněl a bylo vidět, že pochopil. Jo, že prostě... Když vlastně se zdráhá půjčit mě, a to mě zná jako velmi dobře, jako svý boty, a teď vlastně za nějakých 5% za rok bude riskovat a koupí si nějaký korporátní dluhopis firmy, kterou ani nezná, jo? Že samozřejmě ty prospekty vypadají všechny skvěle. Jo? No. Takže taková příhoda na závěr za mě k těm dluhopisům. Já se právě docela často setkával jsem se s tím dřív, že chodili klienti, kterým vlastně byly nabízeny ty dluhopisy nebo viděli inzerát v novinách. A úplně nevím, co si o tom myslíte, ale vlastně i ty prodejci těch dluhopisů mají jako hrozně vysoký provize. Jo, že to je třeba jako 5% jako z objemu té transakce. Si říkám vždycky, jak to ta firma vůbec může ufinancovat. A napadá mě druhá věc, proč si radši nejde půjčit do banky, neměla by to levnější. A není spíš odpověď ta, že by banka nepůjčila. No, banka by pochopitelně nepůjčila a to, co říkáš, že ty dealeři mají až 5%, tak to je skutečně pravda. Taky se nepočítá s tím, že všechny dluhopisy budou zaplacený. Já jenom bych ještě odlišil korporátní dluhopis a korporátní dluhopis. Samozřejmě, když si bude chtít někdo koupit
korporátní dluhopis třeba ČEZu nebo Českých drah, tak jako proč ne, že jo? Sice nevím, proč bych si měl kupovat s nějakým kuponem 3-4% nebo i míň, že jo? Ale tak jako budiš, jo? To si myslím, že jako za rok dokážu na těch akcích vydělat mnohem víc, jo? Samozřejmě, že nějaký rok třeba vypadne, ale tak, jo. Ale tyhle ty korporátní dluhopisy, tak to jsou většinou právě firmy, který nechci říct, že jsou přímo podvodný, ale domnívám se, že hodně investorů spláče nad vejdělkem a o ty peníze prostě přijde. Já bych ale se podíval na státní dluhopisy a na jejich vhodnost, nevhodnost pro retail. Je mi úplně jasný, Jaroslave, že prostě řeknete, že jsem debil, ale já bych třeba naší babičce, která... já znám spoustu lidí, kteří mají třeba aktiva kolem 2 milionů euro a mají je na běžňáku v UBS-ce, v pobočce, v Curychu. Jo. A ta banka jim vyhrožuje, ať si ty peníze vemou a že jim zavřou ten účet a oni furt jako nechtějí. A já jim prostě za A nechci spravovat prachy a za B jim nejsem schopný vysvětlit úplně základní abecedu investování. To jsou třeba 70-letý bývalý hokejisti, fotbalisti a prostě lidi nepoučitelný a nevzdělatelný. Jo. A pro tyhle lidi já si furt myslím, že zlatý spořící dluhopis republiky. No, to samozřejmě jo, když to padáte takhle, tak pak samozřejmě ano. Jen tak mimochodem i ta banka je, tím, že je to soukromý subjekt, tak může zkrachovat, takže ten stát samozřejmě taky, že jo, ale daleko míň, je to daleko míň pravděpodobný, takže ono, koupit si ten spořící dluhopis, když opravdu ten člověk nechce riskovat, nechce mít ty peníze v bance, že jo, nebo třeba v té švýcarské bance by tohleto, tyhle ty peníze zcela jistě by se za to asi museli platit, že jo? Protože při těch úrokových sazbách, i když vlastně ve Švýcarsku nevím, jak to má švýcarská centrální banka, ale myslím si, že tam by museli zaplatit taky. Ale v té eurozóně, tak tam by takovýhle velký peníz automaticky banka chtěla zkásnout nějaký ten negativní úrok, to je jasný. Takže proč ne? Ale je to opravdu u těch lidí, který neví, co s těma penězma, bojí se investovat do těch akcí. Rozumím tomu, že už mají nějaký věk a jejich primárním cílem je ne, že vydělat něco, ale hlavně o nic nepřijít, že jo? Neprodělat ty těžce nasyslený peníze. Tak jo, já jsem hrozně rád za tuhle tu diskuzi. My už tam v ní jedeme nějaký 2 hodiny 20 minut. je to hrozně zajímavý pro mě. Já bych ještě všem posluchačům hrozně rád zdůraznil, že Radovana a Jardu můžete sledovat na Twitteru. Já jsem tam samozřejmě taky. Já doufám, že v těch clubhousech budeme pokračovat. Ale myslím si, že dneska to bylo už jako dostatečně výživný. Jsme jako probrali fakt jako velice pestrý témata. Já bych vám chtěl hrozně moc poděkovat vám oběma, že jste si našli čas, že jste řekli svoje hodně zajímavé názory. A moc díky za to a budu se těšit zase příště. Teďka předám slovo ještě vám, jestli máte nějaký poslední dovětek. Všem moc díky a krásný večer. Já děkuju, že jsem si s vámi mohl povídat. Moc mě to těšilo. Jako minule. Díky. Hezký večer. Tak jo, budu se těšit zase příště a mějte se hezky.